Dokud nebyl ještě v Praze koňský trh vydlážděn a brána na hořejším jeho konci v nynější své podobě přestavěna, stály od sochy svatého Václava až dolů k můstku naproti sobě dvě řady budek z části zděných, z části dřevěných, stánky nazvané. V těch dřevěných stáncích se prodávalo zboží nové i staré, hlavně obuvnické a pak tandlířské, to jest všeho druhu předměty kovové, dílem již vysloužilé, dílem ještě zánovní, například zbraně, hodinky a hodiny, rozmanité šperky, přesky, knoflíky a tak dále. Stánky zděné byly opatřeny krby, na nichž vynikaly pečenářky, v nejrozmanitějších oborech svého vděčného umění. Bydlívaliť v nich obyčejně na dobro přes obmezenost místa, kdežto jejich sousedé zboží svoje večer sebrali, stánky zavřeli a odešli. Později, když se počal koňský trh proměňovatí v náměstí Svatováclavské, bera na sebe nynější velkoměstskou svou tvářnost, na niž býváme my pražané tak hrdi, byly dřevěné stánky vypovězeny ke svatému Havlu, kdež stojí posud a vlastníkům zděných budek vykázany krámky ve zdi vedle prašné věže. V jednom tom zděném stánku, právě naproti zájezdní hospodě u hospodařil s mladším bratrem studentem malý, přihnědlý, podivínský mužíček. Sousedé a známí jeho mu říkali Černý Petříček, pro neobyčejně zatemnělou jeho pleť. Připravovala zde druhdy nebožka matka jeho, velmi sličná to žínka, již nikdo věřit nechtěl, že Černý Petříček je jejím vlastním synem, svoje pečeně za jednohlasné nadšené pochvaly svých četných odběratelů. U nichž bývala vyhlášena obzvláště pro svoje podsvinčata a husy. Vycpávala husy míšenskými jablky rosolkou pokropenými, podsvinčata chlebem v kořeněném pivu máčeným. Čímž prý docilovala u nich chuti tak výtečné, že se lidé v pravém smyslu slova o ně před stánkem rvali, když je sekávala. Černý Petříček nevedl však živnost po matce dále, ač by byl husu rovněž tak dokonale upekl jako ona. Vždyť jí pomáhal od mládí zboží její pařit, kuchat a na pekáčích obracet. Uznal totiž, že se zevnějšek jeho nikterak k tomu nehodí, aby stál sám v čele podniku za úkol majícího, aby vyhovoval a lahodil lidským choutkám. Rozhodl tedy po smrti matčině se vzácnou skromností, že bude raději prodávat staré knoflíky. Paní odberánka v úmyslu tom ho potvrzovala. Těšila ho sice, že zná ošklivější lidi na světě, než je on. Nechci jen nemyslí, že je z nich ten nejhorší, což je konečně u muže do krásy. Rozum, rozum prý nejpřednější u něho věcí, a ten, že Petříček má, a jaký. Vždyť není pod sluncem, co by i hned nevychytral, co by nevěděl a čemu by nerozuměl. Vedle toho však toutéž nestraností mu svědčila, že není nikterakž stvořen za živý štít jakého z závodu kuchařského. Měl totiž černý petříček v tváři bradavici vedle bradavice. Napadal na jednu nohu a malé jeho tělíčko sotva neslo hlavu ohromnou, hranatou a ježatou. Že by se nebyl asi žádný mouřenin rozmýšlel políbit ho jako kraja na svého, o tom jsme se již zmínili. K dovršení všech těch nehod nadala ho ještě rozmarná příroda hlasem tak neobyčejně chraplavým a hlubokým, že každý, k němuž poprvé z promluvil, se nemohl ubránit i hrůze. Domníval se v první chvíli nejinak, než že zvuky, které z prsou se mu dobývají, vystupují kdesi z dutin země. Co se chudák kvůli tomu napolikal medu s křenem, cibulky s olejem rozetřené, žloutku s syrobem promíchaných a jiných v tomto ohledu neméně znamenitě osvědčených věcí. Ale nic platno. Bachrapot jeho podivným způsobem po každém takovém prostředku spíše ještě se horšil než lepšil, což naplňovalo paní odberánka vždy nejspravedlivějším úžasem. Nejenže mu nadřečené léky vždy sama poskytovala, vlastnoručně mu je připravujíc, přemýšlela ještě neustále o nových. Kdekoliv o nějakém jí dosud nepovědomém slyšela, i hned po něm se pídila, podávajíc mu každý takový vynález s vítězným přesvědčením, tentokrát je zajisté, že přišla na to pravé. Ač se již ze stánku nešířívala vůně vepřového a husího sádla, okolí co nejlíbe z něj pronikající, předzbýval ještě tak četně obstupován jako jindy. Chodívali si tam teď lidé místo prokus chutné pečeně, ne pro knoflíky, Čímž ale nikterak říci nechceme, že jich Černý Petříček málo prodal. Dařilo se mu v obchodě výborně. Nýbrž pro dobrou radu. Paní odberánka nechválila Petříčku v rozum jen tak do modra, aby mu co si potěšitelného pověděla, mluvila mu pravdu. Tvrdíc, že není na světě, čemu by nerozuměl a na co by nevychytral. Každý, kdož blíže ho seznal, byl by zajisté výrok ten bez rozmýšlení podepsal. Nejnadšeněji však páni praští učeníci. U nichž přicházel černý petříček z koňského trhu hned po pánu bohu. Oni první odkryli jeho nevšední nadání pomoci lidem, jak posprostu říkáme, z brindy. A počali je, jak se patří vyčerpávat. Hlásají se přitom jeho slávu do všech pěti končin královské Prahy. Byli hlavními dodavateli jeho zboží, které buď ze svých či z jiných kazajek a vest dovoleným nebo nedovoleným způsobem řezali. Tvrdíce mu ovšem vždy, že je náhodou nalézají na ulicích. Když roznášejí práci, neb tovarišům pro něco běží. Nezůstalo mezi kupci a prodavači jen při obchodním vyjednávání, padlo slovíčko tu i tam ještě o něčem jiném než o knoflících, při kterýchto příležitostech se vyskytoval černý petříček, pokaždé s úsudkem tak znamenitým, napomenutím tak neocenitelným, pokynutím tak vzácným, že kdož jeho slov si povšimli, vždy dobře pochodili. Netečníky naopak neopomenula stihnouti pohroma. Z těchto kruhů dostala se pověst o neomilnosti Petříčkově výše až mezi tovaryše, odkud zas vnikla mezi kuchařky a panské. Jimiž to se vloudila až mezi panstvo. Po krátkém čase byla po celé Praze jen jedna řeč. Žeť totiž Černý Petříček z koňského trhu nejbezpečnějším rádcem, jehož lze si pomyslit. A to v nejchoulostivějších a nejzáhadnějších případech života. Kdož se chtěl něčeho dopátrat, něčemu přijít na kloub, rovně jen k němu se utekl, zásoby se však dříve starými knoflíky. Jiné odměny podivínský mužíček totiž nikdy nepřijal. Přiházívalo se tedy dosti často, že za šera nočního, když byl poklop z předustánku dávno již spuštěn, ještě to zaklepalo na úzká černá jeho dvířka. Panička zakuklená ve skvostný hedvábný šátek, neb pán až přes uši zatočen do drahého kožichu, vklouzl pak opatrně k černému Petříčkovi, jenž vaře si na ohništi brambory k večeři, a ozářených sa plamenem z něho asi nejednomu z pozdních a tajemných těch navštěvovatelů kouzelníku skutečnému se podobal, který si právě připravuje čarovné svoje nápoje. Černý Petříček se dával od tmy do tmy za svými přihrádkami, chráněnými silnými drátěnými mřížemi před možnými laskominami těch, kdož nejraději jen za pět prstů kupují. Po celý boží den jiného nedělal, než leštil zašlé knoflíky. Znal jim dodati lesku tak podivuhodného a vpravdě omamujícího, že venkované okolojdoucí sotva na ně pohlédli, již zraku udivených od nich odtrhnouti nemohli. Hned se dali do smlouvání a vysázeli mu obyčejně za ně, co by byli dali v krámě za nové jakýmto prostředkem dojmu tak překvapujícího se dodělával a čím je natíral, nikomu však pověděti nechtěl. Ani ne paní odberánka. A to bylo co říci. Svěřovač se jí od mladosti se vším, bývalať nejlepší přítelkyně jeho matky. Ona sama neměla zas k nikomu takové důvěry jako k němu. Ani ne k páteru Josefovi, ač to byl, jak náleží, moudrý a rozšafný pán. A vedle toho vysvěcený kněz. V tomto ohledu necítil se ale Černý Petříček nikterak vázán páskou jejich obapolné dávné důvěrnosti a odpovídal na všechny její otázky o předmětu tom, krče jen rameny a vytahuje obočí. Nemějte mi za zlé, paní maminko, ale kšeft je kšeft což paní odberánka, připomínajíc si jisté důležité tajnosti živnosti vlastní se týkající, také konečně nahlédla. Černý Petříček sedě od rána do večera nad svými knoflíky a tváře se, jako by ho krom nich nic jiného nezajímalo, všímal si přec velmi dobře, co kolem něho se děje, kde kdo a co kupuje, smlouvá-li přitom či nesmlouvá, kdo k tandlířským stánkům se přikrádá ze zadu. Nabíze je tam v skrytosti nějaké pouzdro se šperkem nebo s hodinkami. Či kdo věci ty kupuje veřejně a okázale. Byl tě malý mudrec vlastně veliký čtverák a potutelník, zvědavý jako straka. A právě tyto vlastnosti byly základními kameny pověsti jeho, že nadán duchem prorockým, původkyněmi jeho proslulosti, s řídlem, z něhož se příštili hojností tak podivuhodnou jeho rady a výstrahy. Nic na koňském trhu se nešustlo, aby nebyl měl černý Petříček i hned o tom vědomost. Žádné dítě, žádná baba mu neprošla, neprojel mu žádný povoz, žádný jezdec, ba ani sedlák vedoucí svoje dobytče na prodej, pozornosti jeho neušel. Co mu přec uklouzlo, na to se znal ku podivu obratně vyptat. Kdožkoliv u něho se zastavil, musel se mu zpovídat ze všeho, co věděl, aniž měl o tom tušení, že vůbec něco povídá, na čem by záleželo. Co věděl Černý Petříček dnes, věděl s toutéž určitostí ještě za týden, za měsíc, ba za celý rok. Nikdy ničeho nezapomněl, žádná událost nezdála se mu příliš malicherná žádné náhodou pronesené slovíčko příliš nepatrné, aby si je nebyl v mysli zaznamenal. Večer, než usnul, dlouho pak o tom přemítával, co za dne zrakem a sluchem ulovil. S kumnou myslí spojoval, sledoval a porovnával všechny události. A hle, v jaké to podivné pásmo mnohdy se splítali – v jaké překvapující souvislosti objevovaly se před ním věci na první pohled úplně si cizí, ba odporné. Výspity ty doložil pak co hotový materiál do skladu své paměti k volnému použití. Jakýmto pletichám a rodinným tajnostem přicházíval takto na stopu. Někdy se toho i zalekl, byloť až nebezpečno vědět, co věděl. Jak vítězoslavně se pak krčil na svém těsném lůžku v úzké budce, chechtaje se škodolibě, dalili se v duchu do počítání. Mnoholy domácích pánů, bohatých řeznic a mlinářů, hezkých děvčat a šviháků, ba mnoholy úředníků vysoce postavených má on, ten nebohý nemajetný trpaslík, takřka v hrsti. Anč se dopátral nejslabších jejich stránek, a tajemství nejchoulostivějších. Co by mu byl městský pan Hejtman, jak tehdáš policejnímu řediteli se říkalo, asi za to dal, kdyby mu byl to či jiné jen tak mimochodem pošeptal. Ale co pravda, to pravda. Tohle by nebyl Petříček za mnoho peněz udělal. Ba snad ani ne za celý svět. Býval posmívavý a potutelný jen sám pro sebe nikdy nezneužil tajemství vyskoumaného. Co nemohl k dobrému obrátit, nechával běžet. Bylo všeobecně známo, žeť v jednání svém přísně poctivý, co jednou vyřkl, slíbil, si umínil, to stálo tak pevně, jako když to kopou hřebíků přibije. Avšak nezavdává je ani v nejmenším poctivosti své, byl by mohl Černý Petříček snadno zbohatnout. A to pouze na základě svého důvtipu, nevšední své znalosti lidských hrudí a poměrů, ale hlavně svého vymýšlivého čtveráctví, kdyby nebyl býval takový podivín. Jemuž byly staré knoflíky mnohem milejší než nové dvacetníky za které si mohl předskoupit plné bedny nejnovějších a nejlesklejších. Ale ty neměly pro ně nejmenší ceny. A proč ne? Právě proto, že byly nové a lesklé. Co s nimi? Mohl je napouštět, třít, svoje umění kovohlazecké na nich osvědčit? Čím byly zašlejší, zelenější a černější, tím mu milejší. Právě prací, kterou si s nimi dáti musil, pro ně teprve ceny a významu. Stali se pak dětmi ducha a píle jeho. Inu, jakáž pomoc? Takové to je na tom našem světě spleteném, že trpí každý z nás na něco jiného. Černý Petříček nedělal jen žádnou mezi námi výjimku. Stona je na svoje staré čamrdy. Počítával je, v přihrádkách pořádával. Prohlížíval a cídíval stváří tak nadšenou a uspokojenou, jako vidětil lze jen na velikých umělcích dokonávajících právě některé dílo svoje, Jehož významu pro veškerenstvo jsou si při vší skromnosti přeci jen vědomi, tušíce jeho nesmrtelnost. Ach, Petříčku, milý zlatý Petříčku, najednou kdo si vedle stánku zahořekuje. Černý Petříček sice vzhlédne, ale knoflík, který právě v ruce drží, přitom hladit nepřestává. Tváří se, jako by byl teď teprve spatřil kluka umouněného v modré zástěře, který zajisté ještě mídla nespatřil, co přišel do Prahy na učení. Zatím ho viděl Petříček, jak ze smeček vynikl a myslil si, že asi zaměřuje k němu. Co dobrého? Petříček naň zachrochtá, přitom stříhá po klukovi svýma černýma pichlavýma očima, že na něm až pot vyvstává. Víť kluk tužel hát nesmí, černý petříček, že na každého hned vychytrá, v té chvíli by na něm spozoroval úskok, proto raději bez obalu s pravdou ven. Stalo se mi hrozitánské neštěstí, pláče hoch a slzy všech barev kanou mu přitom po umazaných tvářích, co do pestrosti a mnohotvárnosti čar ilustrovaným mapám obou polokoulí naší země se podobajících. Stíraje si je lepkavýma svýma rukama, způsobí si na nich takovou směsici, že i Černý Petříček, jenž v tomto ohledu zajisté již leco zviděl, před hodnou chvíli s patrným úžasem na kluka pohlíží, jak je to pořízen. Přitom se ho táže: Neštěstí, že tě potkalo? Hmm, hm. jaké pak asi? Poslal mne pan mistr teď k svačině sečbánkem pro má piva. Vyběhnu z domu, slyším za sebou zaštěknout psa. Ohlédnu se, na koho se to asi sápe. Nevidím kámen, klopítnu a tu máš. Již ležím i sečbánem, a čbán vedví. Jíme se hoch znova hlasitě bědovat. Achich, co mi asi řekne paní mistrová, až přijdu bez něho domů? Uvidíte, Petříčku, že mne zabije. Nepomůžete-li mi i tentokrát, jako již tolik a tolikrát. Právě dnes ráno, když jsem šel mistrovi do židů pro kůži, našel jsem tři bílé knoflíčky. Ne s dírkami, jak si snad myslíte, nýbrž s oušky. Hned jsem si pomyslil, ty nebudou jiného než Petříčkovi. Jestliže z toho šťastně vyváznu, ještě dnes večer vám je přinesu. A pokračuje v malbě svého obličeje s takovou zručností, že by se musel každý indiánský náčelník zahanbeně před ním schovat. Jen si tam zůstaň i z knoflíky, odbýval ho Petříček tak chladně a lhostejně, jako by mu na knoflících skutečně tak málo záleželo, jako na jejich dárci. Zatím si byl právě dnes odpoledne pomyslil, že mu docházejí bílé knoflíky z oušky, a což ti lidé dělají, že mu žádných nenesou? Budu rád, zbavím-li se aspoň jednoho ze svých pokušitelů, již toho mám s vámi právě dost. Sotva jednoho si odbudu a myslím, že budu mít chvilinku pokoj, již mi leze zas druhý na krk. Mívám večer v hlavě jako mlín pro samé vaše hloupé pletky. Nejlépe, abych se před vámi vystěhoval do Amsterdamu. Inu, tohle nám nedělejte, Zahořekuje hoch tak pronikavě, že si Petříček mimovolně uši zandavá. Co bychom si tu bez vás, dobrodince svého jediného, počali? Vždyť jste jako náš otec, ke komu bychom se pak utíkali, když něco vyvedeme. Takový rozum jako vy již žádný člověk v celé Praze nemá. Vždyť je dobře, zakřikuje ho Petříček, jsa uvnitř dosti lahoden hlučným tím uznáním. Nep i velikým duchům bývá mnohdy chvála malých potřebou. Vysily mé rady žádosti, v tož nech oči svoje na pokoji a nastav raději uši. Nemám mnoho chuti s takovým nezbedou dlouho se meškat. Ještě jednou ti dnes pomohu, ale pamatuj si, že to naposledy. Půjdeš odsud rovnou cestou domů. Nenapadniš ti ale někde zevlovat, či dokonce se s někým do nějakých řečí jinak bude s tebou ještě hůře, než by ti mělo. Cestou musíš v jednom kuse na mistrovou myslit, jak by si dobrým chováním nahradil škodu jí způsobenou. S touto myšlenkou zastav se u vašich dveří. Tam třikrát po sobě si vydychni. Načeš si nasliň malík u levé ruky. Polož na kliku, přimáčkni, z čerstva otevři. Běž rovnou cestou k mistrové, padni na kolena a prosí, aby ti odpustila. Přitom jí pověz, co jsi si cestou umínil. Nikdy neposkytl Černý Petříček rady své bez malého čertovství. Věděl jako znatel lidský předobře, co působí. Bez takového přídanku tajemného, že by lidé jeho rady snad ani tak nevyhledávali a zajisté aspoň tak svědomitě nevykonávali musila trochu čpět, jak říkával, sírou, ale jen tou nevinou. K večeru přiběhne kluk znova k stánku a podává Petříčkovi slíbené tři knoflíky. Petříček zamhourá pichlavýma očičkama. Nuže, jak to dopadlo? Táže se ho, ač vidí, že dobře. Přitom si prohlíží opatrně knoflíky, zdali mají také skutečná ouška. Děs věř takovým kvítkům, udělají místo ulomeného ouška kroužek z čehokoliv a chlubí se pak, že nesou knoflík s ouškem spravedlivým. O, dobře, dobře, chválí si to kluk, zkouše je přitom vděčný úsměv, ale nevydaří se mu. Barevné slzy, které předtím tak hojně ronil, zaschly mu na lících a stahují mu kůži. Musí se strašlivě ušklíbat, a či je nitro jeho po přestálem nebezpečí co nejradostněji rozechvěno. Zatahala mne mistrová jen tak trochu za ucho a pak za vlasy, ale co pak to, jen když nevzala dudky. A hoch běží s lehkým srdcem dále. Sotvaže kluk na tři kroky od stánku, již to má Petříček jinou návštěvu. Není v skutku žádného divu, hučili mu to večer v hlavě jako mlín starou branou u můstku, přikvapila k němu holka jako granátník. Kuchařka kožešníka u černé veverky. Známého to boháče. Je nejen všecká uhřáta, ale též, jak je na první pohled znát, velice rozhorlena. Nedivte se mi, pane Petříčku, že utíkám od dřezu, jaká jsem. Volá naň zdaleka jazykem hbitým a ostrým jako meč. Ale odpadne člověku věru chuť se strojit, když zlostí celý se tetelí. Co vás ke mně vede? Zastaví černý Petříček důstojně a vážně proud její řeči. Z vysoka přitom na ní pohlížeje. Se ženštinou nemluvívá jinak, než buď pohrdlivě či uštěpačně. Stavila se teď u mne poslice od nás a jen si považte, od toho mého zas žádné psaní mi nepřinesla. Vzkázal mi jen zcela krátce, jestliže nevím, že mají krejčí před svátky nejvíce práce. Musí při i noci nastavit, kdeže se má nabrat času na napsaní. Nevídáno. Dvěma řádky by to měl odbyto. Co pak si přeji od něho vědět? Jiného pranic, než kdy se vydá do Prahy, aby si konečně zde hledal práci. Kde je milá, tam má hledět milý. Jeli pořádný, aby se také dostal. Vždyť si může přec pomyslit, že jsem tu jako ztracená duše. S kým pak si mám v neděli vyjít? Ale já vím, která k to dopadává. Nechce se mu do Prahy. Má venku asi jinou holku vyhlídnutou. Kdybych neměla takovou službu, třikrát do týdne z mouky, každý den maso, v neděli dvojí pečení, paní celý den v krámu, já sama v kuchyni. I hned ještě v tu hodinu bych se zdvihla a šla bych na svoje oči se přesvědčit, na čem s ním stojím. Spolehla jsem se na vás, že mě tentokrát je zajisté odepíše. Při poslední větě holka vyčítavě pohlédla na černého Petříčka, ale nedal se tím nikterak zarazit. Slíbil se vám to ovšem, ale zdali pak jste vše tak zařídila, jak jsem to míti chtěl. Ba to, písař, který mi moje psaní skládal, seděl za stolem, na němž hořely dvě svíčky, já naproti němu mezi nimi stála. Předříkávala se mu slovo za slovem, co má do dopisu postavit. Přitom jsem držela v ruce karty, které jsem v jednom kuse míchala. Jaké pak svíčky jste si k tomu zapálila? Jaké? Inu, jaké pak jiné než ty, které pálíme každý den, lojové? A pak se divíte, že vám neodepsal a přicházíte si ke mně stěžovat. Což jsem vám neřekl, že musí při takovém psaní máli míti účinek hořet voskové. Ale takové jsou ženské, vše jen slyší, vidí a konají na polo. A pak přece chtějí, aby jim to platilo. Nepamatují se věru, že byste byl mluvil o svíčkách voskových. Zdá se mi, jako byste byl jen zkrátka řekl, abych rozžehla dvě svíce a mezi ně naproti písaři se postavila. Snad vím, co mluvím, svraštil Petříček hrozebně čelo, ač skutečně jen řekl svíčky. Ale musí si člověk umět pomáhat, kam pak by to s lidmi přišel a on zvláště bude holce tak dlouho říkat, že tu, to, tu jiné při psaní opomenula, až liknavý krejčí přece k nějakému dopisu se odhodlá. Což pak přijde ovšem na tajné působení posledního prostředku. Holka zaraženě odchází. Mrzí ji, že si černého Petříčka pohněvala a přemýšlí, kde by urvala z oděvu pána svého nějaký knoflík, aby mu ho podala na důkaz nezvratné své k němu důvěry důležitou tu osobnost tím znova si naklonivši. Provozkové svíčky pošle si učedníka, hned jak přijde večer z krámu. A zejtra bude se v jejich záři psát nový dopis, připomínající milenci nedbalému posvátné povinnosti jeho vůbec a k nedělní vycházce zvláště. Sotva je pryč, již zas kdo si jiný u stánku se zastavuje. Mladý, kudrnatý to člověk, v kožené zástěře, velký a silný jako obr. Kotlářský tovariš z františkánského plácku. Podává černému Petříčkovi ruku, přitom se usmívá, ukazuje dvě mohutné řady sněhobílých tesáků. Černý Petříček popadne jeho ruku svýma oběma, jinak by ji nepozdvihl. Takovou má tíž. Váží ji ve svých, prohlíží si ohromný hnát, prsty jako kolíky, porovnává je se svými a chechtá se. Obr přitom smíchy řve. Tak to činí pokaždé, kdykoliv se setkají. Jsou si jeden druhému náramně směšní, jakožto protivy a netají se tím. Jak se daří? křičí černý Petříček, co v něm je dechu. Kdykoliv rozmlouvá s obrem z františkánského plácku, vždy takto pozdvihuje hlas. Má patrně za to, že čím jsou lidé, co do vzrůstu vyšší, tím hlasitěji musí k ním člověk mluvit. Obr pokrčí rameny. Hlad, pořád hlad, v jednom kuse hlad, vzdychne si truchlivě. Přitom svěsí hlavu a utahuje si zástěru. Všecko umne při starém, co vidělám, to také projím. Proč pak jste mě ještě neposlechl? Ach, uposlechl. Ani to nepomohlo? Nepomohlo. Pokaždé jsem se ošidil. Přišel jsem vždy na holku, která mi více dáti nemohla, než pár lžic, čočky nebo škubánku. Co pak to vydá? A zase svěsí hlavu a utahuje si zástěru, aby reptání neuspokojeného žaludku ohlušil a zároveň potrestal. Petříčkova očka píchají opakuje si v duchu. Sama v kuchyni, třikrát za týden z mouky, každý den maso, v neděli dvojí pečení a tak dále. Zdaž by nebylo nejlépe z dlouhavého krejčího, který ho počíná již značně nudit, chytrým způsobem se sprostit a za to obru se zavděčit. Tentokrát by mohlo hezkých pár knoflíků padnout. Jestliže vy, Petříčku, do toho se nevložíte, pak věru nevím. Ozve se veliký kudrnáč právě včas. Černý Petříček si opře prst do čela a dělá, jako by Bůh ví, jak hluboce přemýšlel, která to s kotlářem zařídit, aby hlady z tohoto světa nesešel. Obrnáň přitom pohlíží s úctou poněkud úzkostlivou. Má za to, že teď asi vzývá nějaké mocnosti nadpozemské, aby před vnitřní jeho zrak přikouzlili podobu budoucí jeho spasitelky a mu pošeptali, která se jí dopídit. Konečně sklesne prst z čela a černý petříček pronáší s nejopravdivější svou tváří. Odsud jděte i hned rovnou cestou na můstek, ale při každém pátém kroku musíte udělat zas jeden naspět, jinak se věc nevydaří. Tam se postavte k domu, na němž se houpá v zeleném věnci černá vycpaná ve veřice. K osmé hodině vystoupí z něho holka, ponese v ruce cínový čbán s tureckou hlavou na výku. Směle k ní přikročte a z čerstva ji oslovte. Věřte nebo nevěřte, pano, mě jste souzena a žádnému jinému. Ostatní přijde samo. Obr ani chvilinku se nerozmýšlel vydat se na výpravu mu navrženou. Slyše o černé veverce, pousmál se nadějně a již již ho oblétala mnoho slibná vůně. Věděl, že patří veverka kožešníku boháči, kdež se prý mají služky jako statkářky. Učiniv vždy na pět kroků ku jeden zas nazad, přitom tak přirozeně si počínal, že to nebylo nikomu nápadné. Lidem se pouze jen zdálo, že se kotlář velmi často nejspíše po nějakém známém ohlíží. Nebohý hladovec stoupl si pod černou, zelení ověnčenou veverku pln zbožného očekávání. Avšak nečekal dlouho. K osmé hodině, právě jak mu to byl Petříček zvěstoval, objevil se ve vratech cínový čbán s tureckou navíku hlavou v rukou tlusté červené holky. Neprohlížel si ji kudrnatý kotlář dlouho, než se k rozhodnému kroku odvážil. Nežádá si na milence ní krásy tváře, ní leposti vzrůstu, zevnějšek jest mu K podstatnějším věcem jeho touha se nese. Domnívaje se, žeť pod ochranou kouzla Petříčkova, kterému zajisté k cíli žádoucímu dopomůže, vrhne se jí směle vstříc a oslovuje ji, jak mu přikázáno. Ukázalo se zas jednou, jak Petříček lidem rozumí a jaké zná dávat výtečné rady. Úspěch bělozubého kotláře a účinek jeho odvážnosti byl ještě nad očekávání i hned rozhodný. O, tyhle ženské! Neříkával tím Petříček nadarmo korouhvičky a křehké nádoby. Kuchařka od Černé veverky potvrdila ho znova v jeho neúctivém o nich smýšlení. Po dlouhotrvajícím smíchu mezi nímž byl mrňavý krejčí okamžitě bezevší milosti k věčnému zapomenutí odsouzen, vždyť bylo na první pohled patrno, že se nemůže s kotlářem v ničem ani měřit. Směl cínový čbán nejen pro pivo doprovodit, ale na zpáteční cestě i sám jej nésti, načež byl zaveden do průjezdu k Veverce, kdež pro dnešní večer mandl za prozatímní sídlo mu vykázán. Netrpěla totiž paní kožešnice, byla-li doma, žádných mužských návštěv. Slíbeno mu po umytí nádobí od večeře opětné se objevení. A aby se mu po tu dobu příliš nestískalo o samotě v chladném soumraku, přinesen mu pro ukrácení chvíle velikánský rendlík z kopového masa s tuřínem. Přešťastný kotlář, přesvědčen sa konečně, že se setkal s předmětem hodným jeho tužeb, vypráznil ho v záchvatu mladé své lásky až do posledního škraloupu, čímž učinil znova dojem možnoli ještě hlubší na srdce své zvolenkyně než předešlou svou smělostí. Pojímala čin ten jako hold rovněž významný jak něžný její osobnosti i umění vzdávaný. Zajisté zbytečno, abychom dodali, že nešel učedník od kožešníků tento večer již pro žádné voskové svíčky a že přinesla poslice k rejčímu nedbalému z Prahy vzkaz, že neměli kdy před svátky psát, po svátcích nebudou mít lidé kdy čísti. Rovněž zbytečno snad i o tom se zmiňovati, že si nemusil od té chvíle obr nikdy již zástěr utahovat, ale tím častěji, že se teď při práci oblizoval. Má je vždy rozličné rendlíky a hrnce obsahu vydatného v záloze. Osvědčil svou vděčnost za službu tak nesmírnou, spustiv z velkých svých rukou pravý déšť knoflíků na přihrádky Petříčkovi. Měl tě, malý mudrc, dlouho a dlouho co leštit a rovnat. Takto chodívalo den co den s malými jen proměnami ve stánku naproti zájezdní hospodě u Beránka a takovým způsobem dobýval si Černý Petříček z koňského trhu svého zboží a své slávy. Kdo se domnívá, že se Černý Petříček snad přec jen někdy po tajmu moutil, žeť tak velice nepohledný, velmi je na omilu. Na takové malichernosti nemýval nikdy času si vzpomenout, pronával jiných důležitějších myšlenek, než kvůli, aby si byl pro ně hlavu trudil. Jakožto pravý mudrc nejen po lásce nebažil, nýbrž považoval ji pouze za výmysl lidský, nad každý jiný zbytečný a směšný, jemuž podléhají jen nejspozdilejší lidé. Nepohřešoval tedy krásy, když se nechtěl vloudit do ženských srdcí a v nich usadit. Pohlížel vůbec, jak jsme již napověděli, na ženštiny jako na tvory velmi podřízené, od přírody tuze chudobně nadané, neschopné a pročež i nehodné, vážné a rozumné mužské myšlenky. Ostatně byl jeho bratr František rovný jako svíčka a kvetl jako růže, Měl na jeho kráse i pro svou osobu dost a dost. Prohlížeje si Františka se zalíbením, ovšem jen tenkráté, když toho nepozoroval. Přidržoval se černý Petříček zásady, tehdáš vůbec oblíbené, že se nemá dětem žádná láska ukazovat, za kterouž to příčinou po celý rok také jasně na ně nekoukl. Vidíval pak v duchu, která dozrává na muže nad jiné statečného a důstojného. I představoval si přitom hrdě, která se mu budou lidé jednou klanět, zdaleka ho pozdravovat, jak k němu ženštiny se pohrnou, prosíce ho za požehnání pro svoje děti. I vidíval, s to povznášející velebností jim je uděluje. Věděl Černý Petříček ovšem, že do té doby ještě mnoho vrabců na střechách pražských zacvrlikuje a lidé snědí mnoho chleba a housek. Ale co na tom? Někdy mu projelo sice mozkem, jakž kdyby se mi to přec jen nevyplnilo. Ale pochybnost ta podobala se jen blesku, jenž za teplé červencové noci na obzoru se zamihne. Blízká se na časy, říkají pak lidé. I Petříčkovi býval záblesk takový jen znamením nastávající pohody. Uskutečnění to všech jeho nadějí. Opakoval si při jeho záři, mnoho -li toho již svedl a provedl, co by nebyl, kromě něho nikdo jiný dokázal. Jakž by nebyl provedl nejdražší, nejsvětější úlohu svého života, chtěl její věnovati veškeré síly a schopnosti svoje. Staral se, hospodařil, nuznil se, Pěstoval všeho druhu známosti někdy velice mu obtížné jen proto, aby jednou spatřil Františka v kožíšku kanovnickém a ho slyšel v kostele zámeckém zkazatelný hlásat slovo boží. Mluvila-li paní odberánka s černým petříčkem o Františkovi, dodávala obyčejně, že mu bude jednou biskupská čepice dobře slušet. Popadával se Petříček přitom vždycky smíchy až za boky, Tváře se, potutelník, jakoby považoval tuto věc za nejnemožnější a nejnedostižnější na světě. Ale přitom nikdy neopomenul velmi bedlivě vypočítat, kolik již hochů rodu nízkého k důstojnosti té se vyšinulo a odříkával jako litanyi celou řadu jmen arcibiskupů a papežů, kteří z chýší chudobných se na tuto výši byli povznesli. František byl jako jeho bratr narozen uprostřed bezedného bláta koňského trhu, kde tehdáž na jaře povozy až po voj se propadávali jako v některém vesnickém ouvoze. Málo který minul v tomto počasí den, aby se tam nebylo aspoň jedno kolo zlámalo. Bylť i František vychován v čoudu dusného stánku, kde vedle krbu krom postele a truhly zároveň za pohovku sloužící, jiný nábytek již místa neměl. Ba napolikal se ho ještě desetkrát více než Petříček. Ten si směl aspoň vyběhnout, když neměla matka proň právě práci, což ale František nesměl nikdy. Celý boží den musel sedět v nejtemnějším koutku za postelí a neměl jiného ke hraní než kus papíru, z něhož mu udělal Petříček, byli právě v dobré míře, někdy čepici, podruhé druhé za zloď neb kolébku. Nesměl se tam ani hnout, ba ani mukat, jinak mu hned matka i bratr zahrozili nejpřísnějšími tvářemi. Teprve pozdě večer, když již všichni sousedé, sklidivše zboží svoje, odešli s kolkolem, bylo ticho i prázdno, mohl z budky vyklouznout, v loužích se brouzdat či v prachu kolejí vyjetých se popelit. Bylť nebohý František jedním slovem, jen tak na na světě. Dokud matka jeho žila, musil se stavět neviditelným a neslyšitelným, jako by ho ani nebylo. Jestliže přese všechny hrozby a ostražitost matčinu i bratrovu přec někdy vyběhl do uličky mezi sousedky, tož dělali, jako by ho neviděli. Ostřeji a napjatěji si pak prohlíželi za to matku jeho. Zahořívala přitom vždy jako pivoňka a Petříček také. Co pak může tuto nevinné dítě za to? Jen pohan by se mu mstil, vzlikala paní od Beránka, když Petříčkovi bratra ponejprv v náruč položila. Tenkrát je jí vlastně ještě nikdo neříkal paní, neměla ani mění, ani beránka. Petříček na ní jen zcela krátce volával sousedko vařívala vedle ve stánku ryby na modro. Za onoho času lidé ještě na něco věřili. Drželi, jak se patří všechny posty. Obchod se jí, jak náleží, dařil. Muž jí při něm pomáhal. Byl to dobrý člověk, ale jinak k ničemuž. Co mu nepověděla, na to, jak živ, nikdy sám si nevzpomněl. A kam ho nestrčila, tam také nestál. Bylať sama hlavou všeho. Téhož dne z rána zavolala si sousedka Petříčka k sobě, prosíc ho, aby jí doběhl na smíchov k židovi pro ocet, že na to nemá sama dnes kdy, ani její muž. Nabídla se, že za to občas k jeho matce se podívá a dle možností ji pomůže. Petříček i hned zvolil, ač bylo tehdáž z koňského trhu na Smíchov hezký kus cesty, když se jako právě v onen den pro velkou vodu v podskalí nepřeváželo. Řetězový most ještě nestál. Musil každý přes kamený a celým oujezdem se ploužit. Černý Petříček hledal žida skoro po celý ten sichravý, šerý podzimní den. Ale kdekoli se na ně ptal, nikdež o něm vědět nechtěli. Buď si jméno jeho dobře nepamatoval, nebo mu je sousedka spleteně pověděla. Měla nějak tuze naspěch, popisujíc mu, kde ho najde – strkala ho přitom pořád již ze dveří. Kterak mohl pak jméno, jak se patří zachytit, asi pamatovat. Přišel domů skoro již samý večer, mrzut, unaven, hladov. A ještě k tomu s prázdným soudkem. Podivil se velice vida, žeť přiklop u stánku již uzavřen. A tuze se zalekl, nalézaje matku v posteli. Když k ní starostlivě přistoupil, aby se jí otázal, zdali stůně, zakryla si před ním tvář a dala se do pláče. Sousedka byla právě u ní. Na ocet ani se netázajíc. Začala s ní o závod štkát. Petříček koukal z jedné na druhou. Nevěda, co si má o nich pomyslit. Když se sousedka do sitosti naplakala, sáhla za matku na lože. Vzala tam, co si za ní skrytého, a položila mu to v náruč. Nastojte, bylo to spící novorozenátko. Petříčku znova přitom škytala, k čemuž matka žalostně přizvukovala. Považovala jsem tě vždy za hodného chlapce. Nezavrhni zde to brouče, vždyť se ještě ničím neprovinilo. Bůh nad tebou jako nad ním. Šlo černému Petříčkovi tenkráté asi na šestnáctý rok. Ač na ulici vyrostl, přece ještě nevěděl, co to svět. Ponejprv ho projelo o tom tušení. Byl by leknutím i hned dítě upustil. V tom děťátko se ozvavší lítostivě zakvílelo. Mimovolně pevněji v náručí je pojav, počal je hejčkat. Na to se dali ženštiny teprve do pláče. Sousedka mu padla okolo krku přísahajíc, že tohle do smrti mu nezapomene. Kdyby měla dceru, že by si ho vzít musela, a kdyby ho nechtěla, že by ji nesměla ani na oči. Petříček musel se přiblížit k matce, líbala ho a děkovala se mu. Všemu prý jednou odplatí Bůh. Víc a více s Petříčkem hlava se točila, chtěl o tom přemýšlet, co se vlastně děje a dělo, a přes myšlenky ty zas od sebe zapuzoval, děsil a styděl se jich. Ale v noci, kdykoliv dítě zabroukalo, vstal k němu konejše je. Dobře měla sousedka, ničím se neprovinilo a Bůh nad ním jako nad každým jiným tvorem. Jen pohan by se mu mstil zavrhuje je. Kdykoliv dítěti přistoupil, pokaždé viděl při dohořívajícím na krbu plamenu, že matka sticha pláče a v jeho stranu dělá kříž. Zdaší to, co platno. Zas se hrozí Petříček svých myšlenek. Jen kdo by jim mohl poroučet, je zahnat, když se dají do hlodání a týrání. Druhé ráno sotva odzvonili u Františkánů klekání, již to byla sousedka zas. Nad branou vrděli se teprve první červánky. V ulicích bylo všude ještě temno, mezi stánky ticho. Jen holuby mezi nimi již probíhaly, sbírajíce si skrovné snídaníčko. Ale tentokrát nepřišla sousedka sama. Vstoupil za ní do budky páter Jozef, důvěrník to mnoha duší stísněných a kajících, prostředník mlčenlivý a spolehlivý v případech choulostivých mezi hříšníkem a církví. Byl tě to kněz na odpočinutí, vypovězený za císaře Josefa z kláštera vyzdviženého, v němž sotva rok meškal. Rozepěl dlouhý svůj svrchník a na jeho prsou objevil se obraz z části vyšívaný, z části malovaný, představující svatého z hlavního oltáře kostela. Při němž počínal zastávatí povinnosti duchovní. Zase vzala sousedka dítě z postele a zas je položila Petříčkovi do náručí. Sama vedle něho s hořící svíčkou v ruce se postavivši. Byl sník motrem nemluvňátka, které se tak maně ve stánku vyskytlo a jako vesnu snu přítomen úvodu matčinu. Viděl přitom jako rouškou sedmerou a slyšel jako mezi hlaholem zvonů na všech věžích pražských rozzvučených, která k matka nad novorozenátkem se kloníc a slzami je kropíc mroucím šeptá hlasem, že syna svého Františka, jakožto dítě svazku hříšného, bohu všelítostníku obětuje – aby provinění její proti zákonům nebeským a světským jednou smil životem pobožným a posvátným a jí na onom světě vymohl odpuštění a věčnou radost. Od té doby nebýval Petříček jako jindy. Dříve čtveračíval celý den, nezavřel téměř ústa, pořád měl co štěbetat. Teď však tuze často se zamyslíval a mnohdy po celé hodiny hlasitého slova nepronesl. Od oné chvíle stal se také zvědavým, počal se o jiné lidi starat, jednání jejich zkoumat, po jejich tajnostech a slabostech se pídit. A přišel-li na něco, co nebylo v pořádku, tu si mnul ruce, smál se a patrně se mu odlehčilo. Býval aspoň pak po mnoho dní za zhovornější. Tenkráté se v něm také zrodilo jeho pohrdání ženským pohlavím a úmysl, že se nikdy nezamiluje a neožení, v čemž paní odberánka, když se jí s ním svěřil, tak horlivě ho potvrzovala, jako když se jí později zmínil o svém záměru, že bude raději prodávat staré knoflíky než pečeně. S matkou svou nikdy o novém bratříčkovi nemluvil, aniž se jí kdy tázal, jak mu má to či jiné udělat, aby si mohla zůstat při své práci. Šel si pro radu vždy jen k sousedce. Musela přijít a mu ukázat, která má dítě nakrmit, mu ustlat, je převlékat, aby mu neublížil. Sousedka ochotně mu vyhovovala. A kdykoliv matka od nich se odvrátila, hned to či jiné, hněvivě a soucitně mu našeptávala. Černý Petříček na to nikdy ani slůvkem neodpověděl, jako by to neslyšel, nebo tomu nerozuměl. Ale stával při tom vedlení bledý a nepohnutý jako stěna. Vždyť jsem si to hned myslila, jak jsem toho vousáčetu očumovat viděla. Hodlívala sousedka. Kabát samé šňůry kníry na loket, oči jako uhel, veliký až do tohohle stropu. Kamž pak se to děje? Byla by se asi mladší pomátla, kdyby byl den co den přicházel a takhle na ní se koukal. Uhranul ji a pak ji učaroval. Jiné to není. Proto se také na ní hněvat nemohu, jako ostatní sousedky. Vždyť nebylo dosud nejmenšího na ní slyšet, ač je již hezkých pár let v vdovou. Na žádného mužského ani se nepodívala, nechť si stánek obcházel jak chtěl. O, kež by byl ten velký dukát, s kterým ten zlosin poprvé práh ten překročil, jidášskou jeho ruku popálil. Nebo aspoň její tvář zažehl, když ji jen podával, aby nebyl poznal, že kdyby sjezdil půl světa, s tak čistou žínkou se nesejde. Která pak se jí tu na koňském trhu vyrovná? Žádná, ani ne tu vedle tandlířka, ač to je ženská jako královna. Teď ovšem za těch několik neděl vyšla z podoby, chřadne a schází vůči hledně. Každé ráno mě připadá bledší a bledší. Slzy mne polejou, kdykoliv na ní pohlédnu. Vím, že tu dlouho nebude. Žádného štěstí tu chudák neměla. Otec tvůj byl poctivec, ale tloukl ji, když mu napadlo. Jakmile v neděli přišel z kostela, již se opil. Co ji však teď potkalo, ještě horší jest než všecky rány. Do smrti v sobě to nezahojí. Musí se tomu darebovi zledařit, ať si je kde je, za to, že ji skazil a opustil. Snad jeho bídné tělo již teď někde v rány klovají. Dobře mají, jiného si nezasloužil. Asi rok před objevením se nemluvňátka ve stánku zvrhl se kdesi na blízku nějaký ruský kníže, jen štáhl se svým vojskem Prahou na Napoleona, přičemž povoz jeho značně se porouchal. Petříčková matka stála právě před svou budkou, když nehodata se stala. Poslala synka i hned se všemi provazy a řemeny, které ve vší rychlosti u sousedů sebrala kočí mu na pomoc. Za tuto ochotu poslal jí cizí velmož po svém kozáku, krásném vysokém to muži, za nímž, když šel Prahou, kluci běželi, veliký dukát. Koupila si zaň kukly z popelek a Petříčkovi modrou kazajku na neděli. Kukleta tak dobře slušila k její jemné tváři a útlé dosud mladistvé postavě, že Petříček jenž si obyčejně stoupl před stánek, aby se na ní díval, když šla v neděli na požehnání, dobře pozoroval, kterak se každý mužský za ní dívá, což po každé jakousi divnou temnou záští ho naplňovalo. Nebylť kozák ve stánku tenkráté naposledy, od té doby přicházíval častěji. A nejen, aby porci pečeně pojedl, nýbrž i aby se poněkud pobavil. Odpočíval pluk pánem jeho vedený na pochodu svém do Francie. Sedl si kozák obyčejně se svým talířem na truhlu a poslal si Petříčka k Beránkovi pro pivo. Nikdy nepil sám, museli mu matka i syn pilně připíjet. Minuli jim s ním hodiny jako chvilinky, obzvláště když jim vypravoval o své vlasti. Bylo tam prý tak pěkně, jako již nikde. Žádný vrch, žádná skála, žádná propast. Jen všude zelená planina teplounkým sluncem zlacená. Čeřící se na jaře jako kvetoucí moře. V němž plynuli vraní koníci tak rychle a četně, jako u nás ve vzduchu vlaštovky. Na koních sedávají prý kozáci, veselí to braši a zpívají sladké písně děvčatům černookým s dlouhými vlajícími vlasy, která před nimi na hřbetech koní se houpají, objímají se bílýma rukama šíje udatných milenců. Ale najednou přestal kozák do stánku chodit. Když minul den pod ní, a on nepřicházel, poslala matka Petříčka, aby se šel přec optat do hostince, kdež se svým panstvem bytoval, cože se s ním děje. Zdali náhle ochoravěl, proč jí to nevzkazuje, aby ho přišla ošetřovat. Petříček nebyl dlouho vzdálen, nepotřeboval mnoho času, aby se dověděl, co matce vyřizoval. Přinesl jí zprávu, že ona ruská vrchnost již před několika dny se všemi služebníky odjela, kam, že v hostinci nikdo neví. Nedivil se Petříček ani dost málo vida, která k matka k smrti ubledlá klesá na truhlu – kde kozák tak často sedával, zpívá je písně své odčiny. Vždy se dal sám před hostincem do pláče slyše, že jim přítel odejel, aniž si vzpomněl dát přátelům svým ve stánku s Bohem. Nedivil se i nadál, když vidíval matku sklíčenou a mlčenlivou. Myslil, že pohřešuje tak tesklivě jako on každovečerního jejich navštěvovatele který je tak srdečně rozesmával. Zadrhuje češtinu a vplíta je do ní slova běžná v jeho nářečí. Jejichž významu nemohli přijít na stopu. Z čehož vzniklo tolik nedorozumění, jimž znovu zas do oslzení se smáti museli. Scházelo, co si ve stánku, co se tam nesvítily zlaté šňůry na červeném kabátě a dlouhé stříbrné střapce na chlupaté vysoké čepici. Co se tam neozýval, mužný smích a zpěv. Bylo tam jaksi pořád tma, prázdno a pusto. Plakávali ženštiny nad nemluvňátkem. Plakával i Petříček, ale ne zjevně jako ony, nýbrž zcela po tajmu, Když ho nemohl pra nikdo vidět, nejméně však matka. Ovšem, ovšem, mnoho radosti s otcem neměla. Tloukl ji skutečně, kdy mu napadlo, a opíjel se pravidelně neděli co neděli ihned, když s ní přišel ráno z kostela. Ale byl by se chtěl Petříček o mnoho vsadit, že tak nečiníval ze žádné zlomyslnosti, nýbrž spíše z lítosti, když jída s ní z kostela vidíval, jak málo k ní se hodí. Bylť černý Petříček věrný otcův odlesk, vzala si ho matka i souc skoro ještě dítětem jen z přinucení. Rodiče její tomu chtěli, poněvadž vydělával co bednářský hezké peníze. Cítil asi do smrti, že si ho ráda nevzala a nikdy mu nepřála. Vlastně ani přáti nemohla a že tedy vším právem někdy po jiném osudu zatoužívá. Ulevoval si v tísni té pitím a bitím. Černý Petříček přidržoval se od dětinství vždy jen matky, Málo kdy na otce si vzpomněl, neželel ho, utržil od něho pro nic a za nic také mnoho štilců, což ovšem nebylo žádnou tak příjemnou upomínkou, aby se byl k ní člověk s potěchou vracel. Teď však se mu najednou zdálo, že má jen otce, matka jaksi ze srdce se mu vytratila a obraz zesnulého se mu tam usadil na místě jejím často velice často se s ním v duchu obíral o něm a o osudu jeho rozjímaje a oplakával ho jako by mu byl teď teprve zemřel modrou kazajku od té doby ani jednou na sebe nevzal než by ji byl oblékl chodil raději i v neděli ve všední své plandě vymlouvaje se matce že ho škrtí když se ho jednou v neděli všecka poleká natázala Nevíš, Petříčku, kam se poděla struhly moje kukle? Víš, ta nová s popelkou. Nemohu ji tam najít, snad mě ji někdo od tamtud nevytáhl. Tu jí neodpověděl jediným slovem a nechal jí kukly hledat a hádat, kterak a v jaké době se asi zloděj do stánku dostal. Přitom ho ale ruka pálila jako živý oheň. Musil se ji přemáhat a pořád v kapsedí schovávat, aby je přec jen proti své vůli nevytáhl a jí neukázal ke kašně na smetiště, kamž ji hodil, hluboko do bláta jí zašlapav. Teď teprve věděl, co se to v něm ozývalo. Viděl-li, kterak se muži po matce ohlížejí, tušil temně, že obdiv ten v něčem ji i jeho ohrožuje. Čemu mu nebylo lze dát jména určitého. Avšak netrvalo to dlouho, a černý Petříček byl tuze rád, že se tak přemohl. Vyhýbaje se všem výčitkám o věci, která se již změnit nedala. Stalo se totiž, co sousedka hned z počátku prorokovala. Utrápila se mu matka, zvadla a uschla v krátkosti. Sousedka věrně až do poslední chvíle u ní se trvala, slíbivši jí na smrtelné posteli, že bude Františkovi ze všech sil nápomocna aby mohl dostat slibu, který Bohu ve jménu jeho učinila. Nevěděla tehdáž ještě, že bude jednou pro ní hračkou podporovat svého křesťance. Přišla teprve později ke štěstí, stavši se vlivem pátera Josefa traktérkou u Beránka. Jehož vlastník ho požádal, aby mu pro místo to schválil nějakou pořádnou zachovalou ženu. Přičinila se sousedka, Muž ji poslouchal, šlo jim štěstí, peníze se k ním jen hrnuli. Pomohli si za málo let tak dalece, že když domácí zemřel, beránka od dědiců jeho koupili. Jen v jedné věci osud jim nepřál. Nemohli si žádné dítě odchovat, ač byly u nich hlídány jako v bavlnce. Říkávali zkušení lidé, že jim umírají právě snad proto, že je tak úzkostlivě střeží. Ani na vzduch je nepouštějí a každou veselou hru, skákání a běhání jim zapovídají. Konečně ztratila paní odberánka i muže. Zůstala po jeho smrti jen o jediné cerušce bledé, ospalé, nevrlé to holčičce, kteráž pořád zimou se tetelila. Stázička jí říkali. Paní odberánka bohatstvím svým ani dost málo nespišněla zůstala touže prostou, dobrosrdečnou ženou, kterou byla, když ještě ve stánku vedle Petříčkovi nebo matky ryby na modro vařívala. Mohla se teď přátelit s největšími boháči. Nadcházeli si ji ze všech stran. Ona však zůstala věrna starým známým svým. Pohlížela na Františka dosud jako na vlastní dítě a na Petříčka, jenž mezi tím dozrál na osobnost tak znamenitou a jemuž za tou příčinou tykati přestala jako na váženého příbuzného, jehož rada je v domácnosti rozhodná. Vrcholu přízně a úcty ale u ní dostoupil, když ošativ Františka ke dní prvního jeho přijímání jako nějakého pražského synka, dal po vykonaném obřadě u svatého Jindřicha sloužit mši svatou za nebožku jejich matku kníž pozval i paní od Beránka. Po mši poklekl s bratrem k oltáři a hoch musil před panem farářem opakovat slib, který zaň matka na smrtelném loži byla učinila. František jej pronášel s tváří tak nevinnou, hlasem tak dojemným, majezrak přitom tak skromně sklopený a tváře tak líbesně zardělé pohnutím a studem, že se všichni přítomní hlasitě nad ním rozplakali. Nejvíce paní Beránka. I stázičku nemohli po celý den uchlácholit. Nevědělo dítě ovšem, co se to děje, oč se jedna a proč jí matka dnes ustrojila do bílých šatiček a vlásky jí propletla jako družičce věncem rozmarínovým, podobným tomu, který nad Františkem držela jako nad hlavou nějakého ženicha když církvi se zasnuboval. Buď na ní působilo rozčilení osob dospělých, které vidívala vždy klidné, neb byla v ten den jaksi zvláště dráždivá, krátce odstonala slavnost tu po celý týden v takové míře, že si paní maminka velmi trpce vyčítala, že ji vzala sebou. František měl u paní maminky každý den celou stravu dole všenkovně. V neděli však býval i s bratrem pozván k večeři nahoru k ní do pokoje. V den páně nesedávala v stolici v průjezdě, aniž pomáhala v kuchyni či k obsluze hostů přihlížela. Ponechávala starosti ty služce spolehlivé, které zas za to dovolila ve všední den sloužit Bohu. Co žena bohabojná chtěla si přec jednou za týden odpočinout. Ne od práce. Nýbrž od hrubých a neslušných žertů, které musela den co den v tak hojné míře vyslechnout. Dobrá paní maminka těšívala se jako malé dítě na tyto večery. Bývalý její jedinou zábavou, lepší a hlučnější neznala, znáti nechtěla. Po dobré a hojné večeři zůstávala ještě dlouho s Petříčkem za stolem sedět, rokujíc s ním buď o bývalých časech, Nepí musel vypravovat, jaké patálie zasměl mezi týdnem s lidmi, komu pomohl zlouže, na co vychytral a jakých spádů se dopátral a tak dále. Poslouchávala malého mudrce s onou úžasu plnou napjatostí, která je pro vypravovatele tak velice pochlebnou i povzbuzující a nemohla se jeho povídaček nikdy nasytit. Toť se rozumí, že ji vše sdílel pod pláštíkem nejhlubšího tajemství, spouhého jen přátelství, aby zvěděla, jaké se teď dějí na světě podivné věci, o nichž se za onoho času lidem ani ve snu nezdálo. A nikoli snad, aby byl chtěl někdo u ní pomluvit, nepse před ní pochlubit, jaký má mezi obecenstvem vliv a jakou moc. Děti, to jest František a Stázička, mezi jejich hovorem obyčejně od stolu vstali. On, že mu slušnost tak kázala, a ona, že jí tam byla dlouhá chvíle. František zalezl do kouta za veliká černá kachlová kamna, kdež na hraničce dříví tam narovnané ostýchavě se stiskával. A stázička se skrčila na druhé straně vedle dvířek na stoličce, kde býval v zimě v létě nejzamilovanější její místečko. Vyseděla tam celé hodiny, zaobalená jsouc ve veliký teplý šátek, ale přesto každou chvíli zimou se otřásla. Hladíc na klíně velikou mourovatou kočku, družku svou nerozlučitelnou. Lhostejně pohlížívala do ohně v pícce nebo do plamene svíčky na stole. Někdy se jí ale přece přihodilo, že mrkla poněkud stranou a učinil-li František náhodou právě totéž, tož se pak setkali jejich oči plaše a zvědavě v temné zakamny uličce. Odvrátili oba i hned hlavy, sklopivše je, jako by se byli bůhví, jaké výstřednosti dopustili. Za nižším jest vším právem se hanbit. Ještě dlouho a dlouho na to styděl se pak každý z nich ve svém koutku nad onou neblahou náhodou, která však v posledním čase ku podivu zhusta se jim přiházívala. Více a více zahoříval při ní František a bledé netečné čelo stázičtino to vždy přelítlo jako pableskem raní záře. Ti u stolu zabrání soudce v tajnou kroniku města Prahy, nepovšimli si ve své horlivosti ani toho mrkání, ani toho zardívání dětí jejich. A přec bylo tomu jednomu dítěti, Františkovi, pomalu devatenáct roků a stázičce minul šestnáctý. Když pak bratři se vzdálili, chválila si to paní odberánka, která k jí dnešní večer zas jednou jak náleží hezky ušel. Ani prý neví, kam se ten čas poděl. Stázička neříkala ani tak, ani tak. Otřásla se zimou, zívla, načež se dala od služky jako loutka odstrojit a do své veliké jako věž vystlané postele uložit. Zapadla do peřin a podušek vždy tak hluboko, že se nad ní zavřeli jako vlny mořské. Zacházeli s ní doma dosud ve všem jako s děťátkem, které ještě neví, k čemu má ruce a nohy, a jemuž se musí tedy vše podat a udělat, aby nepřišlo buď úrazu, nebo nespůsobilo nějakou škodu. Vždyť mám jen tu jedinou, omlouvala se paní maminka. Bylo-li to někomu nápadné? Proč bych ji nedávala sloužit a nedělala pomyšlení, když to může být? Kdo ví, jak dlouho mne tu bude míti? Nechci pak vzpomene, že měla dobrou matku. Nemlčívala stázička tak zarytě jen večer před usnutím, kdyby se bylo dalo snad myslit, že tak činí, poněvadž se jí nechce již zpáti. Bývala i vedné jako ryba. To muselo být, než se jí jednou ústa rozpečetila a ona sama ze sebe bez pobídky slovo pronesla. V tom ohledu byla jako rodná Františkova sestra. Ten byl zrovna takový jak Černý Petříček rozhodleně tvrdíval. Nemluva. Nikdy nic nového nevěděl, nikdy ho nic nezajímalo. Co kolem něho se dělo, nikdy nic bez nutnosti sám ze sebe nevypravil. Každé slovo musil člověk teprve pracně z něho dobývat. Pomoz pámbu, z tebe bude jednou pěkný kazatel. Zlobíval se naň Petříček, když před ním sedával jako socha, a snad by byl Vítku tu ještě mnohem častěji provázel štilcem a zlým pohledem, kdyby si nebyl někdy vzpomněl, od čeho asi nezdílnost bratrova pochází. Jak tomu dlouho, co směl vylézt z koutka za postelí, se ozývat a k lidem se znát? Přiřkl mu k tomu právo teprve od onoho veřejného v kostele slibu, jimž považoval skvrnu jeho původu, neli již za smitou což se mohlo dle jeho náhledu ovšem jen státi celým jeho životem. Toť aspoň za tak dalece napravenou, že se za něho již před světem stydět nemusil. Všecky hroty vyptávačů a posmívačů ulomil teď vždy jedním slovem. Bude z něho kněz. Ale krom té nemluvnosti nemohl Petříček na bratra v ničem si stěžovat. Nevynikal ovšem jako dítě českého vychování ve škole, kde tehdáž všemu jen po Německu se učilo, ale také za ostatními příliš nepokulhával. K hudbě však jevil nadání nevšední. Petříček záhy k tomu přihlížel, aby ji pilně pěstoval. Upozornil ho páter Josef, žeť veliká nouze o cvičené duchovní chormistry. Měl jako houslista již jakési jméno, a několik kostelů se o to hádalo, aby jen u nich výhradně na kruchtě hrál. Jeho učitel byl naň náravně hrd, viděl v něm cosi znamenitého a nechtěl ho mít nikterakš knězem. Kdykoliv příležitost k tomu se naskytla, domlouval černému Petříčkovi dutklivě. Z toho hocha byste měl udělat muzikanta, přivedl by to daleko. Uviděl byste, že by ho chtěl celý svět poslouchat. Ke všem dvorům by ho povolali a penězi i řády obsypali. Na věky by oslavil sebe, vás i rodné město uměním svým. Ještě máte času dost, abyste se na tu věc vyspal. Což nemůže vést v každém stavu život boha vojný? Nejsou také všichni kněží svatí. Pochybuji, zdali přijde každý rovnou cestou do nebe. Avšak černý Petříček zle a zle se mu bráníval. Nechtěl o žádném rozmyšlení ani slyšet a tak tuze při těchto hovorech se vždy už klíbal, že ve Františkovi až srdce ustydalo. Naslouchával jim s dechem utajeným, bledý dojetím. Pokaždé doufaje, že se dá bratr přec jen obněkčit a mu dovolí, aby se ubíral životem dráhou, schopnostmi a chutí tak určitě mu vykázanou, kamž ho to vábilo mocí a touhou neodolatelnou. Ale po každé naděje jeho ho zklamali. Jakž mohl pak být veselý a švitorný. K přání bratrovu nehrával František v žádném jiném kostele než u svatého Jindřicha. V němž se byl církvi tak slavně zaslíbil. A pak paní mamince kvůli jednou do roka o božím těle u svaté Markity za Strahovskou branou brávala odtamtud pro svůj hostinec pivo, onoho času nad každé jiné vyhlášené, i považovala tedy za svou povinnost ukázat se tam v nadřečený den v největší parádě při procesí, které se za špatného počasí odbývalo v kostele a za pěkného s velikou slávou v zahradě a dvorech klášterních. Stázička tam v onen den vždy také zpívávala a u svatého Jindřicha v každý jiný svátek a neděli také. Měloť děvče hlásek ku podivu silný a libozvučný a tu se se k zpěvu mělo. Byla to jediná věc, již s patrnou chutí a horlivostí bez kabonění se a zívání konala. Zpěvem stázička vždy všecka se proměnila, nebyla to pak ani ona přestala se na jednou zimou třást, ve svém velkém šátku se krčit. Její mrtvá tvář při zpěvu oživla, její oči, jak se patří, se otevřely. Bývalo pak teprve vidět, jak je má veliké a tak temné jako nejčernější aksamit. Čelo mračivé se vyjasnilo. Všecky tahy její mluvily, nabývající jemnosti a ušlechtilosti. Bá podobalo se skoro, že jen v těchto chvílích doopravdy dýchá, svou vůli se pohybuje a jedná, jindy že bývá jen strojem řízeným zvyky, pohodlnými a matčinou starostlivostí, nikoli ale myšlenkami a city vlastními. Stázička se učila zpěvu od Františka. Prohodila jednou paní od Beránka před Černým Petříčkem, že si její stázička, jeli sama, někdy tu zehezky prospěvuje a že by ji těšilo, kdyby ji jednou v kostele zpívat slyšela. Považuje prý za věc velice pěknou a žádoucí, může-li člověk tímto způsobem Boha nahlas chválit a velebit. Na to Petříček hned druhý den od půl dne po škole Františka k ní poslal – aby se jí za učitele cerušky její nabídl. Paní odberánka vyslechla sice velmi přívětivě koktavý návrh svého křesťence, bylo na ní patrno, že jí ochota jeho těší, avšak přece dostí jen váhavě k ho zavedla. Obávala se, že se bude stázička zdráhat a František, že s nepořízenou odejde asi bez jiných od ní díků, než trochu nevrelého zamručení. Ale proti jejímu očekávání stázička ani dost málo se neškaradivši, bez nejmenší vytáčky i hned přikývla, zaplanuvši v tváři, jako kdyby stála v nejprudším ohni, v čemž budoucí její učitel s největším úspěchem s ní závodil. Byla by mohla paní maminka o ně sirku zapálit, ale ona si toho nepovšimla. Nikdo zajisté se nepodiví, povíme-li mu, že tak podivně si snad málo kdy počínali učitel se žákem jako tito dva lidičky. Styděli se v jednom kuse až hrůza. Pořád se červenali jako maliny. Toto, aby se byl jeden druhému přímo do tváře podívali, či hlasitě k sobě promluvili. Vše šlo mezi nimi jen šeptem. Přitom koukal každý do jiného úhlu světa. Pravý div, že jeden druhého slyšel a mu porozuměl. Ale ještě větší zajisté div, že to šlo s učením až zázračně rychle ku předu. Zahan byla stázička v krátkosti všecky slavíky, kteří z jara tak čarovně tloukli za beránkem ve kvetoucích keřích vrchnostenských zahrad. Z Panské ulice až k němu se rozšiřujících. A jimž někdy v noci naslouchávala, pohřbena jsouc v prachových svých poduškách, aniž věděla proč a jak se jí přitom slzy do očí dostaly. Paní maminka vypravovala černému Petříčkovi často plna smíchu, že by měl ty děti vidět, která se pobožně spolu učí. Počínají si prý přitom tak stichonka, jako by se báli, aby hlasitějším slovem někoho ze sna nevzbudili, ač jsou přitom sami. Mývalať paní maminka v dobu, kdy se František se stázičkou učíval, již chystání k večeři. Málo kdy jen se stalo, že vystoupila nahoru po schůdkách z kuchyně přímo do sednice vedoucích, aby pozdvihnuvši poklop v koutě prostoru polotemného, po starodávnu zařízeného, jim se zalíbením naslouchala. Na Pavlači před okny také prý nikdo nebýval, koho by byli mohli vyrušit. Krom vlaštovek, hnízdících mezi dřevěnými přičernalými sloupy, které nesly střechu vyčnívající, a několika vrabců, poskakujících po zábradlí mezi keři rozmarínovými, ještě si stázička k přání matčinu pěstovala, nehnulo se tam po celý den nic živého. Ale zdaž byla bázlivost těch dětí přece jen tak zcela nepodstatná, jak paní maminka se domnívala. Snad přece jen tušili přes svou neskušenost oni tajemné spáče v lidských prsou podřimující, kteří tam spí léta zcela klidně a pevně, takže člověk ani neví, jaké to nebezpečné hosty v sobě chová a najednou z ničeho nic je probudí jediné slovo ba povzdech jediný a pak bývá zle. Zalívání hrnců rozmarinových v létě na pavlači, v zimě na oknech bylo za celý boží den stáziččiným jediným zaměstnáním, k jinému ji matka nepouštěla. Nesměla ani zdaleka k plotně přistoupiti, vždyť se tam mohla opařit. Nesměla nic po sobě uklidit, mohla se polámat nebo někde uskřípnout. Při žehlení uhřát, při šití střihnout, při čtení zrak si skazit. Kdyby nebyl páter Jozef vší mocí na to naléhal, kdo ví, zdali by ji byla dala učit trochu psát a píchat. Tak velice se obávala každého sebemenšího namáhání pro ní. Neměla dle jejího náhledu na světě jiné úlohy, než aby se jí při zdraví zachovala. Vše ostatní bylo pro ní zbytečné. Což neměla pro dceru peněz dost, Mohla si dát stázička takhle sloužit, jak se jí sloužilo, až do své smrti. Za tou příčinou paní mamince také nikdo nenamluvil, že se na ní prohřešuje, vychovává ji tak jednostraně. A sama si ani dost málo nevyčítala, že její dcera v pravém smyslu slova nic neví a neumí. Majíc o všech věcech a poměrech pojem a názor buď zcela jen neurčitý a mlhavý, nebo dokonce opačný opírající se jen o to, co z hovoru služek pochytila, nepsama sama ve své samotě si usmyslila. Byl však přec jednou čas, kdy kvetla i stázička jako jiná děvčata. Ale bylo tomu již dávno a netrvalo to dlouho. Rostonala se tehdáž paní maminka na Neštovice. Museli holčičku od ní odloučit, aby se nenakazila. Na počátku stázička pro maminku náramně plakala, ale pak se do toho vpravila, rozveselivši se. Pro obsluhu matčinu nemohly služky na ní, jak se patří dohlížet. Dělala si celý den, co chtěla. Vymetla podobně všecky všudy kouty. Zběhla i na dvůr a tropila tam s dětmi. Jednou s nimi dokonce odešla do školy ke svatému Jindřichu. Nemohli ji od tamtud živou mocí dostat, tak dobře se jí tam líbilo. Dala se pak teprve služce odvésti, až vzal učitel na ní jen tak na oko metlu. Jindy zas utekla k černému Petříčkovi naproti dostánku. Sedla si vedle něho, leštila s ním knoflíky. Musel jí povídat pohádky. Trápíval ji, předpovídaje jí její všelijaké pošetilé říkání. Jehož smysl chápat nemohla. A smál se jí pak jako diblík. Nedovedla-li to po něm. Někdy jí nestačila hbytost jazyka, jindy se zas spletla ve slovech. Z čeho se obyčejně pustila do usedavého pláče, čemuž se černý Petříček až do zakuckání chechtával. Paní maminka, uzdravivši se konečně po mnohých trapných nedělích, když několikrát v duchu s dcerou se rozloučila, domnívajíc se, že neduhu svému podlehne, nemálo se jí podivila při prvním sní shledání. Byla tlustá a veliká, Přitom čila jako veverka. Nevzala si z toho ale žádné naučení, nepopřála jí více činnosti a volnosti, mořila dceřina ducha a tělo nadál ve skřipci své nerozumné lásky mateřské. Netrvalo to ani měsíc a stázička vypadala opět jako stín. Sotva nohy za sebou táhla a na každého zas jen se mračila. Na koňském trhu panovalo jen jedno mínění, že se nemůže žádnému dítěti lépe dařit jako stázičce od beránka. Především však byla o tom přesvědčena její matka. Jakži nemělo tedy zarmoutit, když spozorovala, že je dcera ke všemu, co jí poskytuje, více a více lhostejná, že přestává jí pomalu i vše těšit. Někdy se dívka na svět tak škaredila, že i matčino schovývavé oko se nemohlo v tazích jejich dopátrat nejmenší stopy sličnosti a lahody. A pravívala si pak paní maminka rozmrzele. Ta moje stázička je přeci jen prapodivné dítě. Kdyby nebylo toho jejího zpěvu, pak bych věru ani nevěděla, má nějaké srdce či nemá. Jednou toho měla paní odberánka právě dost a stěžovala si na to černému Petříčkovi stála právě v průjezdě, když on si přišel k večeři s korbílkem pro žejdlík piva. Všecko té své holce dělám, žalovala mu na stázičku. Chovám ji jako v plenkách, větříček ji nesmí ofouknout, co je na světě. Ještě nic sama si nepodala, co krásného vidím, vše ji koupím. Nemůže svou almaru zavřít pro samé hedvábné šaty. Tolik má šperku, že by dnes mohla s nimi otevřít zlatnický krám. A přec mi pořád tak nespokojeně kouká a z ničeho nemá radost. Je mladšímu děvčeti podobná jen tu chvilku, co zpívá. Považte si, co mi udělala včera. Služka ji šněruje do nových šatů. Chtěla jsem s ní jít na velkou a chválí je, že jsou pěkné. Co ona na to? Okřikne ji, aby prý mlčela, že takové hlouposti ani za řeč nestojí. Paní maminka se nepřeslechla, Stázička prohlásila nové svoje šaty skutečně za hloupou věc, která ani za řeč nestojí. Jak ale to myslí, co za moudrost považuje, co má u ní cenu, o tom se nevyjádřila a nikomu nepřišlo na mysl, aby se jí na to optal, matce její nejméně. K čemu také se na to zeptat dítěte, o němž byl každý tak hluboce přesvědčen, že má vše, co srdce jeho ráčí, že se mu ani již více dostat nemůže. Černý Petříček na stezky paní maminčiny jen velmi neúctivě se pousmál. Tomu se pra nic nedivím, prohodil pohrdlivě. V jejich letech zdá se každé dívce vše hloupé a ničemné, co není hezkému chlapci podobné. Jen děte, hněvala se na ní paní maminka. To o všech holkách neplatí, a o mé stázičce to nebude platit nikdy. Vždyť to pouhé dítě. Však to uvidíme, stál Petříček na svém. Tvrdím ze zkušenosti, že se nemůže žádná dívka od 14. svého roku čepce dočkat a žádná matka, aby ji pod něj dostala. Došlo-li na tyhle věci, býval černý Petříček jak známo jako sršeň. Věděla to paní maminka, věděla i, proč se stává tak jízlivým? Proč se snažila hovor v jinou stranu obrátit? Ale on tomu nepřipustil. Táže se jí s novým chechtotem, aby položila nejdříve ruku na srdce a pak zcela upřímně mu pověděla, nemá-li pro dceru skutečně ještě nikoho vyhlédnutého. A zdali ještě nikdy nepočítala, jdouc s ní z kostela, kolik mladých mužů po ní se ohlédlo. Paní maminka, chudák, všecka se zapířila. Povšimla si skutečně právě včera, když měla Stázička na sobě ty nové šaty, je tak pohrdala, že se mladí lidé zhusta po ní ohlíželi. Nestávalo se tak jen kvůli zelenému damašku, který na ní stál jako ornát. Nebyla Stázička sice, co se říká, hezká, ale mývala v přibledlé tváři někdy cosi zajímavě pošmourného a v chůzi, co si tak spanštile vznešeného, že skutečné zraky k sobě vábila jako zjev nevšední. Zapířila se paní maminka ještě jednou. Co to znamenalo? Měla pro dceru skutečně již někoho za lubem? Byl ten černý petříček tedy přeci jen nějaký černokněžník či prorok, čítající v nejtajnějších hlubinách lidských duší? Nakládáte se stázičkou dosud jako s děťátkem a říkáte, že si ještě na nikoho nemyslí a tak hned myslit nebude, pokračoval neuprositelný trpaslík. Vida dobře, která k jeho slova působí. Ale zdali pak byste řekla totéž tandlířce, kdyby dnes či zejtra k vám přišla, aby se vás zeptala, co říkáte jejímu Ferdinandovi. Zatrolený Petříček Zůstala paní odberánka, jako když ji opaří. Uhodl, opět uhodl, žádná o tom pochybnost. Co v sobě co nejopatrněji skrývala, co bylo snem jejím nejdražším od té chvíle, co koupila beránka a stázička ji dorůstala, přáním jejím tak toužebným jako jeho přání, aby se stal bratr kanovníkem na Hradě Pražském. Toho se dopátral. Na to se jí teď tak určitě zeptal, jako kdyby byl chtěl vědět, kolik má ve sklepě sudů piva. O, jak se zubil, vydá její nesnáze. Žádná jiná pomoc, to již bylo patrné, než se mu přiznat. Zbytečno nadál se mu tajit s tím, co prohlédl bystrozrakem tak překvapujícím. Co naplat, i kdyby mu člověk desetkrát po sobě řekl, není tomu, jak si myslíte, mílíte se, naprosto se mílíte, on přec by věděl, že se nemílí. Pro Ferdinanda má tandlířka asi již dávno nějakou slečnu uchystanou. Vyhnula se paní odberánka choulostivé otázce T, sklopivší zkroušeně oči před pichlavými hledy černého mužička. Jehož důvtip slavil zas jednou dnes u ní skvělé vítězství. Proč se přede mnou najednou tak upejpáte? Vyčítal jí černý petříček, nemálo uražen její zdrženlivostí. K čemu se tak dlouho známe, když se bojíme jeden před druhým upřímně promluvit? Což nezůstalo vše, co jsme si kdy řekli mezi námi? Inu, ovšem, ovšem, svědčila mu paní maminka ochotně, ale mrzelo jí přeci jen, že musí s barvou ven. Co jste to pravila o té slečně, Nevídáno, stázička je také slečna. Každá holka, která má hodně peněz, je teď slečna. Neb aspoň tolik platí jako děvče odstavu. stavu. Kdybyste chtěla tandlišce svou dceru prosina dát, mohla by pánu bohu děkovat. Takovou dívku zachovalou a k ní takovou tchýni nenajde již po celé Praze. Vždyť to přece znám, vím jak to teď chodí ve světě. Černý Petříček nepochleboval paní odberánka, aby ji snad pohnul k obšitnější spovědi, co s dcerou zamýšlí. Vyřkl pouze skutečné svoje přesvědčení. Ona to cítila a přestala se mu vyhýbat, vyčítat si, že dosud tak činila. Neměla nad něho lepšího přítele. Proč mu nepovědět i celou pravdu, když si ji vědět přeje? Neříkám, že by sedl Ferdinand k nám nejhůře, Ozvala se, dodávajíc ale hned na to, co nejpřátelštěji s jistým sebevědomím, kdyby se však státi mělo, že bych se seznámila s tandlířkou, co byste vy tomu říkal? Pochodili bychom s nimi tak jako oni s námi? Líbí se mi ovšem matka i syn, ale to víte, bez vás nic neudělám. Ba bez vaší rady nechci ani na nic myslit. Když jsme právě na tuhle věc přišli, mohl byste mi o ní projevit svoje mínění. Měl-li černý petříček na paní maminku poněkud pivku, že se mu sama nevyznala z úmyslu stran své dcery, tož byl teď zas úplně s ní smířen. Ano, tak to chtěl od ní slyšet, žeť i v této věci, jako ve všech jiných, on je jím prvním rádcem a hlavním prostředníkem. Skrýval však svou spokojenost pod rouškou chladnokrevnosti muže ve světě zkušeného. Jehož nic nepřekvapuje a jemuž není pranic z to zalahodit. Ač hořel uvnitř nedočkavostí zamíchat záležitostí tou a do ní se vložiti. Inu, nebylo by to zlé, pronesl přemítavě. Podle mého zdání stázička za žádného živnostníka se nehodí. Ferdinand, ač mnoho nemá, má přec charakter. Bude z ní císařská úřednice a to je také něco. Máte peněz dost pro ní i pro něho, i pro nějakého toho caparta, kdyby jim ho pán Bůh nadělil. Paní odberánka blaženě se pousmála pravíc. Mluvíte mi z duše, jako vždy. Ano, stázička moje není pro žádnou živnost. Nevychovala jsem si ji, aby jednou dříti musila. Přeji si, aby žila slušně a spokojeně. Žádám si k ní muže hezkého, stavu počestného, vychování dobrého, který by si vážil i jí i mne a co jsem nastřádala, neprohospodařil. Na jiného nehledím, nechť si, co má či nemá. Tandlířka má hodné děti. I na Ferdinanda nebylo dosud pra nic slyšet. Je to človíček jako kuře. Kde matku potká, tam jí ruku políbí. Ale obávám se, že Tandlířka již dávno ví, kam asi ho udá. Vždyť je vám známo, jak to dělala s dětmi ostatními. Černý Petříček kroutil hlavou, přitom si stoupal na prsty. Připadal sám sobě dnes obzvláště důležitým ve společnosti lidské. Co si Pražané jednou počnou, až ho nebude ve stánku na koňském trhu. Litoval je, kdykoliv si na to vzpomněl. Slýchávalť, že každý člověk je nahraditelný, ale větu tu popíral, považuje sebe naprosto za nenahraditelného. Odkašlal si, pokrčil obočím a rameny, táže se jako by jen mimochodem. Chcete snad, abych na to vychytral? Teprve poslední slovo pronesl s důrazem přiměřeným jeho významu. Cítila paní maminka, že v několika těch jednoduchých slovech více jest než otázka, že v nich zároveň slib, ba jistota již zdaru. Byla tak dojata, že mu nemohla jinak odpověděti než vděčným pohledem, ale pohled ten pravil mu dosti. Odcházel od ní černý Petříček s přesvědčením povznášejícím, že ho považuje více ještě než jindy za jednoho z nejpřednějších mužů, kteří kdy žili. A nechceme právě tvrdit, že s jejím náhledem nesouhlasil. Maje jej za příliš přepjatý. Tandlířka byla pro paní maminku odedávna předmětem zvláštního obdivu. S takovou vznešeností jako ona neuměla si již žádná sousedka z koňského trhu v neděli zlatý čepec na hlavu posadit, vyšívaný fjertoch se sedmiloketními tkanicemi uvázat, řetěz s perlovým křížem okolo krku zavěsit. Petříčková matka bývala jednou krásou koňského trhu, tandlířka dosud jeho píchou. Byla si úplně vědomá všech svých předností a dávala na sobě nadmíru záležet. Nejvíce však a největším právem na tom si zakládala, že ovdověvši za poměrů velice nepříznivých, s houfem nedospělých dětí nejen všemu pokušení odolala a podruhé se neprovdala, nýbrž zanedbaný obchod mužů do nejlepšího pořádku uvedla. Děti zdárně vychovala a jedině obratností a obezřelostí svou všecky dobře zaopatřila. Zbýval jí z nich jen ještě nejmladší, nadřečený Ferdinand, kterého dala studovat. Zaujímal u některého úřadu skromné nějaké místečko, kteréž mu ale dodávalo, jak vidno, aspoň na koňském trhu, velikého lesku. Ač byla paní odberánka teď naproti tandlířce velikou bohačkou, přece jí dosud zdaleka tak uctivě klonívala, jako když nedaleko jejího stánku ještě ryby na modro vařívala. Tak jako paní Mamince vedlo se ještě více lidem. Znala tandlířka každého opanovati. Podléhal jejímu vlivu téměř celý koňský trh. Bylať na něm vedle Petříčka tvůrkyní veřejného mínění i soudem nejvyšším. Jakmile ona něco vyřkla, již nesměl nikdo proti tomu pípnout a také nepípl. A hned po Petříčkovi nejzávažnější osobností v celém okolí jejíž to úsudek měl všude a vždy cenu, váhu a platnost. Jak říkali lidé Petříčkovi soukromně Černý Petříček, tak nazývali ji regentka. Věděla to a nejenže se necítila ani dost málo uražená výtkou pánovitosti v názvu tom obsaženou, bylať titulem svým nadmíru spokojena a jím pochlebována. Chtěla skutečně nad každým panovat, cítíc k tomu dostatečné vlohy. Dostat se s do přátelství bylo pro paní maminku toliko vrcholem slávy. Podle toho by byla teprve poznala, jak daleko to přivedla a nebyla si dokonce jista, zdali by přeci jen pak trochu nespišněla, kdyby si s ní říkala paní maminko, jak mezi tchýněmi obyčejem. I Černý Petříček, ač to zle popíral, nemohl se přec z úplná vlivu regentky vymknout. Mluvíval k ní bez svých obyčejných na ženské pohlaví nájezdu. Dobře věda, v ní, že by v tomto ohledu nalezl svou mistrini. I jemu se zdálo spojení obou těch rodin nejen přiměřené, ale i žádoucí. Myslel si prostázičku na Ferdinanda asi tak dlouho, jako matka její, a vždy si říkal na tohle, že musí jednou vychytrat. Zdali se ti dva mladí lidé k sobě hodí, co do povahy a srdce, zdali se chtějí či nechtějí, na to se netázal. Nezáleželo mu na tom. Nepřišlo mu ani chvilinku na mysl, že musí především na tuto věc vychytrat. A pak teprve na ostatní. Kdož by ho byl na to upozornil, byl by ho velice dopálil. Měl za to, že se nemá člověk dětí na nic tázat. Čím více jim hoví, tím hůře že jest. Starší lidé, že jsou jedině oprávněni, aby nad jejich osudem rozhodovali. On se Františka svého jakživ živ na nic netázal, nikdy mu v ničem povůli nebyl. A ejhle, jaký to byl zvedený hoch, každý mu ho chválil. Byloť mu dobře povědomo, že sdílí tan regentka, regentka, tytež s ním náhledy vychovatelské. Děti její směly jen to chtít, co ona chtěla zajisté nedělala u nejmladšího výminku. Na stázičku Černý Petříček ani si nevzpomněl. A jestliže si na ní vzpomněl, zajisté přitom pokrčil jen rameny. Zamumlav velmi neúctivě. Co pak ta? Z čeho jde najevo, že ji považoval za nejnepatrnější osůbku, již lze si pomyslit. Tandýřka poctívala Černého Petříčka velmi často svými návštěvami. Sázela totiž zhusta do loterie, jen tak pro jak tvrdívala. Přicházívala k němu, aby ji vyložil sny a z nich ji sestavil vhodná čísla. Při takové příležitosti dalo se ovšem leco z významného prohodit. K tomu jeho hlava. Tonula paní odberánka v moři blahého očekávání. Jdi a proběhni se trochu, vždyť si zas celý ten tam, říkával Petříček bratrovi, když se večer od Beránka vracíval, býval po hudební hodině vždy tak udýchán, jako kdyby tam byl nějaké balvany převaloval. Nedal se k tomu František nikdy dvakrát vybídnout. Vyloudil se z úzké budky, jak byly brambory k večeři oloupány a snědeny, aby si na volném vzduchu oddechl a poněkud zas pookřál. Koňský trh mýval za onoho času v době pozdně večerní ráz zvláštní, pošmourně osamělý. Připomíná je náměstí některých zapomenutých od veřejných drah odlehlých venkovských měst. Přispívala k tomu hlavně blízkost bašt, tehdáž rozvalinám se podobajících, kde tuláci obojího pohlaví nocovávali. Nebývalo tu zradno příliš se jim přiblížit, Hospody byly téměř všechny zájezdní, pro venkovské hosty zařízené. Měšťák zabloudil do nich jen málo kdy. Navštívil je obyčejně jen tenkrát, hledali v nich nějakého venkovana, s nímž měl co jednat. Obyvatelstvo koňského trhu nebylo ještě četné. Vypínal se sice tu i tam veliký a několika patrový dům, ale ostatní domy byly jen malé, nepohodlné, nízké, od nemajetných vlastníků jakž tak slepené na spáleništích, smutných to památkách posledního nedávného obležení Prahy, kdy, jak známo, lehla veliká část nového i starého města popelem. Svat večerem, když prodavači a kupci se odstěhovali, prout života se zastavil, utichl lomos a po celém prostranství se rozložilo mrtvé ticho, Někdy jen porušené pustým rykem nějaké krvavé na baštách hrvačky, či písní zaznívající z otevřených oken některé šenkovny. Odpověděl jí mnohdy toužebný ohlas ze strážnice nedaleko Vodičkovy ulice, poznal voják tam na stráži meškající zvuky domácí. Pozdravuje takto neznámého krajana. Volně a zamyšleně procházíval se František za stánky mezi kůly, na nichž bylo rozvěšeno několik temně blikajících luceren. Někdy se náhle a prudce zastavil, pozdvihl hlavu a jeho oči hledali pak dychtivě ty démantové runy nebeské. Zahlížíval se do nich, jako by chtěl vyspitovat a konečně člověčenstvu odhalit, co zvěstují. Když pak pohled jeho z nich sklesl, to padl obyčejně na dům u beránka. Na němž utkvěl zvětší ještě napjatostí, ač neměl věru pranic do sebe, čím by byl pozornosti tak obzvláštní zasloužil. Nevynikal v ničem nad svoje sousedy, byl také jen o jednom patru, o dvou v průčelí oknech, měl tutéž nemotornou špičatou lomenici ale uvnitř byl prostraný a dlouhý, hluboký jeho dvůr býval píchou všech jeho pánů. Příční nízká zeď jej oddělovala od vedlejšího domu. Přes ní bylo z jisté vzdálenosti vidět na pavlač, na níž se zelenala stázičtina rozmarínová zahrádka. Třpitívala se za ní v tu hodinu červená jako rubín hvězdička. Svíčka to na stole uprostřed sednice – kdež od svého dětství vedle černých kachlových kamen tolik a tolik nedělních večerů strávil, kde znal tak dobře každý koutek, každý ten starodávný nábytek, kdež vyučoval teď co den stázičku. Pohlíže je na rubínovou hvězdičku, opřen sa o dům protější, představoval si v duchu, co asi se teď okolo ní děje. Viděl paní maminku, která sedí u velkého, jako křída udrhnutého stolu a počítá peníze dnes utržené, uschovávajíc jedle dávného svého obyčeje, do staré punčochy. Viděl starou služku, která krozestýlá ty ohromné stohy peřin na postelích. Viděl stázičku, která k hladí kočku na stoličce v koutku se krčí. Co v její hlavě přitom asi sedělo, Dělo se tam vůbec něco? Nač myslívala. Zdali pak o něčem určitém rozjímala, pohlížejíc tak snivě do praskajícího v pícce ohně. Hněvala se na ně skutečně, dali se od ní přistihnouti, že v skrytosti ji pozoruje, snaže se vyzkoumati tajnosti duše její. Či bylo jí to snad lhostejné, O, spíše se naň za to ohršívala, vždyť výdal, která se přitom zapaluje. Bylo to zajisté jen ze zlosti. Ale ne, nezlobila se naň. Bylo jí to z úplná lhostejné, co jí mohlo na tom záležet, zdali se člověk, jako on, na ní dívá nebo nedívá. Kdyby jí na něm dost málo záleželo, což by ho jinak někdy po učení či mezi učením nepoctila otázkou a slovíčkem, jež nepatřilo k věci, v němž by se byl jevil jakýsi zájem osobní, ale uvítala ho i propouštěla vždy jen mlčky s kratičkým hlavy pokynutím. O, ne, ne, nehoršila se naň ani dost málo. Setkavši se s jeho pohledem za kamny, nemělať ho hněvu ani zahodna. Onen žár na čele jejím nebýval než odlesk ohně. Pozdě, velmi pozdě vracel se František do stánku, kde bratr obyčejně již hřmotně chrápával. Nelehl si po takové procházce vedle něho na postel. Nemohl. Zdálo se mu, že by se tam udusil. Sticha si sedl vedle krbu na truhlu a snažil se, aby zdříml. Ale sen před ním urputně prchal. Každá žilka v něm tepala – Pobouřená krev a mozek nepokojný nedali mu spáti. V jeho mysli rodilo se sto obrazů a představ. V rozechvění tom sáhl pak po houslích nad ním vysících. Dotýkaje se jejich strun, jako by jimi chtěl vyloudit nějakou píseň, která by ukonejšila bouři v něm. Ač zůstali němé, píseň tu před slyšel – a duše jeho na perutích jejich se snesla do krajin vzdálených, neznámých, nikdy nevídaných. Zaplápolali mezi tím nějaký oharek na ohništi, tož bylo na jeho tváři znáti, co za dne nikdy na ní napsáno nebývalo. Ani ne, když hrával v kostele, ani ne, když hlas jeho žačky co nejdojemněji vedle zahlaholil, Zmíra je na pavlači v keřích rozmarínových. Z nichž, že si uvije jednou dcera věnec svadební, jeho kmotra tak tuze se těšila. Opatrně v prsou střežíval, co teď s očí mu sálalo, prsa mu dmulo, co ho proměňovalo v jiného člověka, v němž by nebyl ani vlastní bratr svého Františka poznal. V těchto chvílích nebyl tím ostýchavým mladíkem neustále se červenajícím každému pokorně ustupujícím, jenž neměl zdánlivě jiné vůle než bratrovu. Nýbrž jinochem plným odvahy a zápalu, z jehož očí sršely blesky hněvu a pohrdání, jenž zatínal zuby a pěsti, jako když se hotoví k boji. K boji? S kým a proti komu? I zdálo se mu pak, že prchá z té těsné uličky stánků, mezi nimiž byl tak dlouho tvorem nejpostrčenějším, jen na zapřenou tam živořícím, aniž se mohl kdy domysliti, proč právě on má být poslední mezi posledními. Prchal ze středu těch klepavých sousedek, kterého někdy tak podivnými pohledy měřívali, šeptajíce si, co slyšet neměl. Prchal od přísného bratra pryč, daleko pryč z bahna velikého města, vítězně uniká je všemu, co ho dosud sužovalo, ponižovalo, žalářovalo. Prchaje seděl na vraném koníku, rychloletém jako vlaštovka. Uháněl po velké sluné planině, kde nebylo ni skal, ni propastí, kteráž před ním se čeřila jako zlaté, kvetoucí, libodeché jezero. Nebyl na koníku sám, housle svoje držel v náručí, a dvě bílých ramen bylo plaše obtočeno okolo krku jeho. Dvě snivých očí, tmavých jako nejčernější aksamit. Do jeho očí se potápělo. Dvě němých ruměných hrtů, jichž ještě nikdy po usmáti se neviděl, usmívavě mu kinulo. Na druhý velikonoční svátek dala se paní odberánka letos jak náleží s večeří viděti. Mimo bratry byl totiž ještě pozván páter Jozef, spovědník její. Měl přijít hned o boží hod a po oba dní být milým hostem jejím, ale došlo ho tolik pozvání, že ji nemohl dříve vyhovět. Veliký stůl uprostřed sednice prohýbal se téměř samy, na nichž byly narovnány nejrozmanitější pečeně, uchystané saláty a vejce, nakrájené mazance a tak dále. Paní maminka domlouvala každému tak horlivě a neunaveně, aby si předzbral, že mu to je přáno, že by to byl za jisté smrti zaplatil, kdož by ji byl po každé poslechl. Mezi jídlem vypravováno o pobožnostech minulého tého dne svatého. Hádáno, mnoho -li lidí bylo asi na křižové cestě. Kolik procesí tam putovalo nočního času, v kterých kostelích byly nejpěknější boží hroby, kde nejvíce se spovídalo osob a kde konečně bylo nejslavnější vzkříšení. Petříček věděl všecko na vlas, mnohem lépe než páter Josef sám. Od počtu svíček hořících počínaje a zpěváků na kůru až ke kostelním paramentům a jménu jejich dárců. Ihned všecko na prstek vypočítal a tak nezvratnými potvrzoval doklady, že si mu nikdo netroufal odporovat. Včera byla paní Odberánka i Petříček, jak se slušelo a patřilo, na velikém mši ve farním svém kostele, ale dnes v zámku. Černý Petříček neunavoval v popisování oltářů, co se na nich skvělo a u nich dělo. Paní Odberánka s dojetím se zmiňovala o panu arcibiskupovi, jak velebně tentokrát té lidu žehnal, a o mladých, ještě nevysvěcených kněžích, kteří kráčeli v čele průvodu, k hlavnímu oltáři se ubírajícího, ve dvou dlouhých bílých řadách jako prý zástup panen. Co nevidět, uhlídá naše paní maminka zde Františka také mezi nimi. Prohodil páter Jozef s laskavým na mladíka pohledem. František se nahnul rychle nad svůj talíř. Jedl dosud, aniž to stálo za řeč. Teď přestal dokonce, jako by mu byl někdo náhle stáhl krk. Kež by to bylo raději dnes než zítra, zachrochtal Petříček mrzutě. Nemá doma již žádného stání, chodí mi celé noci jako náměsíční potrhu, přichází do stánku až gránu. nemám s ním pokojné chvíle, touhou a nedočkavostí ještě celý uschne. Jen se naň podívejte, zdaž nevypadá jako boží umučení. Všichni pohlédli na Františka. Jen stázička na ní nepohlédla. Pustila se do svého smaženého žebírka, s nímž si dosud jen hrála, jako by jí byl napadl největší hlad. Schledaliť stolující, že František skutečně nedobře vyhlíží, že se v poslední době náramně spadl. I litovali a chválili ho v jednom, žeť v něm taková touha po životě posvátném. Zas nevím, jak dlouho to bude ještě trvat, než budeš moci sloužit jimši svatou a všechny obřady vykonávati, ač si mi to teprve onehdy opakoval. Pravila paní odberánka, obrátivši se k Františkovi. Mladík pozdvihl na její oslovení hlavu. Byl bledý jako bílý šátek. Otevřel ústa, aby k motře své odpověděl, ale nemohl ze sebe vypravit slova. Učinil to páter Jozef na jeho místě, odvěti v paní mamince žertovně. Za čtyři pět let se toho, dálí Bůh, dočkáme. Ale proč se potom tak naléhavě pídíte, paní maminko? Mně se všecko zdá, že máte asi za lubem, aby František jednou vaši stázičku oddal, pravda li? To musíte pak ovšem, jak se patří vědět, na jakou dobu nápadníky se svatbou odkázat. Černý Petříček se dal do nekonečného smíchu. Křivdíte, paní mamince, velebný pane, zle jí křivdíte, chechtal se. Nedá se stázičce pro Františka ustarat. Dávno bude mít cerušku pravdanou a z ní milost paničku, než se bude ten můj hoch u oltáře otáčet. Při posledních slovech Petříčkových položila stázička volně nůž i vidličku, podiveně a napjatě do trpaslíka se zahledivši. Její tvář měla přitom výraz tak zaražený, jako by se to byl zmínil o něčem tak novém, nemožném, ba neslíchaném, oči její myšlenky ještě nikdy nezavadily. Co si dosud snad ani představit nemohla? František sticha vstal a vyšel ze dveří. Co si to jen o mně myslíte, velebný pane? Bránila se paní odberánka. A vy, Petříčku, že se vám chce v tak veliký svátek mluvit o věcech tak svědáckých? Nemýváte to přec jindy v obyčeji. Podívejte se na stázičku, která jste ji pohněval. Chce nám utéci. Stázička skutečně ze židle se zdvihala, ale hněvu na ní vidět nebylo. Nýbrž jen veliké jakési překvapení a úžas dosud nepřemožený. Zavrtěla sama pro sebe několikrát hlavou, jako by cosi ni žádnou mocí chápat nemohla, ale neprohlásila se, co to asi je. Na to nepohlednuvši na nikoho, ze sednice se vzdálila, nikoli však zdlouhavě a ospale, jak to bývalo jindy jejím zvykem, nýbrž pevnými velkými kroky, jako za jakýmsi určitým a neodložitelným účelem. Nestražte nás zbytečně, paní maminko, vždyť nejsme dnešní, neutíká nám stázička, že se hněvá, kuckal se za ní černý Petříček, nýbrž odchází jen, jak se na stydlivou panenku sluší a patří, abychom na ní neviděli, jak jí to těšilo, že jsme se o jejich vdavkách zmínili. O ten čepec, ten čepec. František vyšel na Pavlač, ale nevytrpělo ho to dlouho před osvětlenými okny, z níž k němu pronikal jízlivý chechtot bratrův. Nevytrpělo ho to nad tím dvorem, z něhož k němu vystupoval hrubý lomos. Poodešel dále a dále, až ucouvl do nejhlubšího stínu na samý její konec, jenž čouhal do jedné ze zahrad k palácům v Panské ulici náležejících. V nichž z jara slavíci tak často znepokojovali tlukotem svým stázičtiny pohodlné sny v kryptě její peřinové. Nahnul se přes zábradlí. Zdálo se jinochu rozechvěnému, že patří v jiný svět. Několik kroků od něho dozníval hlahol pijáků, dupot koní. Kmitala se ostrá záře luceren v rukou podomků hrubě na sebe pokřikujících. Hlas a tvář to nejvšednějšího života. A zde za tou zdí svatý velebný klid. Vše obestřeno rouškami tiché noci měsíčné, stromy a trávníky porosené stříbrem, poupata a květy dřímající, pokropené perlami. Všude jemná záře, tajuplný mír, sladké mlčení, bělostná průzračnost. Tu nebe. Ano, tu nebe zašustilo to za ním. Stázička stojí vedle něho. Zas se chtěl naklonit do zahrady, ale již to nešlo. Pohled se vymkl vůli, poslechnu v srdce. Zvláštní, dosud nepoznaná síla v něm se ozvala. Zaujavši a opanovavší jeho mysl i rozum. Musil se jí podrobit, chtěj nechtěj. A ponejprv dnes dívce tvář se podívat. Byl to pohled smutný, rozpačitý a tázavý. Slyšel při něm bušení srdce svého a v zmatku tom položil ruku svou na ruku její, o zábradlí opřenou. Ruka stázičtina cukla pod rukou jeho, ale nehleděla se zprostit vazby své. Chvějící se v ní zůstala. I přelítl přitom čelo její onen mráček ruměný tak dobře mu povědomí. O, nebýval to přeci jen odlesk ohně, nýbr skutečný záchvěv srdce tak pohnutého, jako bývalo jeho vlastní. Sklopila oči, ale jen na okamžik, i hned je zas k němu povznesla. Ach bože, nebyli to již oni mrtví zrakové, kteří jindy na všem tak netečně utkvívali, za nimiž zdaliž se skrývá myšlenka a cit, tolikrát se tázal, nýbrž dvě hvězdy, stokrát jasnější a krasší těch, při jejich svitu bloudě v noci a sám tak často, tak bolestně na ní myslíval. Ano, tu nebe. Stázička dojatá, oduševnělá, spanilá, jak ji nikdy ještě neviděl, leda ve svých snech. Pohlednu naň, pousmála se. Ponejprv, co ji znal, naň se pousmála. Byloť v úsměvu tom vyznání, slib, i zatočila se s Františkem hlava. Jeho staré vidění ho uchvátilo. Letěl, letěl kvetoucí to planinou, při zvucích divokrásné písně na oři okřídleném. A do jeho očí potápělo se dvě jiných, temnějších nad černý aksamit. Dvě růměných hrtů mu kynulo, dvé plachých rukou po něm se vztahovalo. Ach, není to již přízrak, dnes v skutečnost se proměnil. Drží je ve svých, drahé ty ruce, a tiskne je k ústům blaženým. Ano, tu nebe. Kampak se ta naše holka asi poděla, tázala se konečně paní maminka, když se stázička do sednice nevracela. Snad nestojí někde venku na pavlači s holou hlavou. Ty můj božínku, co to vidím? Támhle u dveří leží její velký teplý šátek, Spustil se jí asi z ramen, když vycházela, aniž si toho povšimla. Kdy pak se přec jednou zjinačí, to je s ní kříž, pořád je jako ve snách. Jestli ale utrží dnes nějakou notnou rýmu, vy, Petříčku, jediný to máte na svědomí, proto své škádlení a dráždění. V tom se otevřeli dveře a stázička se objevila v nich. Sedla si na svoje místo naproti Petříčkovi neodpovídajíc dle svého zvyku ani slovem na výčitky a otázky matčiny, což je měla teď, právě v čiré noci, na Pavlači co dělati. Jestli je to od ní hezké, že je jejich nařízení tak málo bedlivá a svoje zdraví pro nic za nic dává v šanc a tak dále. Na tváři její spočívala sladká jakás unilost, blahá unavenost. Přitom měla oči přimouřené jako někdo, kdo bloudí duchem zcela jinde, než kde mešká tělem. Paní maminka spatřovala v tom všem jen znaky oné očekávané hrozné rýmy, petříčkem zaviněné, a již chtěla dát hostům svým nasrozuměnou, žeť pozdě, čas, aby si šel člověk odpočinout. Prostázičku, že bude bez toho nejlépe, dostaneli se co nejdříve do postele, kdež jí chystala v duchu hodný koflík vřelého bezinkového odvaru. Tu najednou stázička oči otevřela, snivost svou ze sebe střásla a upírajíc svoje lesknavé hledy potutelně na černého petříčka, začala s takovou hbitostí, jako když spustí mlín. Uhodila uhlířka uhlíře uhlem, upadl u pece, umlkl, umřel. Byloť to jedno z o něch říkání, jimiž se jí trpaslík před lety tolik natýral, když za paní maminčiny nemoci ho ve stánku navštěvovala. Kolikrát se rozplakala, nemohouc pro volný necvičený jazyk svůj slova ta tak rychle za sebou opakovati jako on. Teď najednou se jí jako zázrakem rozvázal. Petříček podiveně na ní koukl, ale stázička nedala se mílit pokračovala možnoli ještě rychleji. Vím tě velmi velký vrch, v tom vrchu velmi veliký vlk. Veruše, Vojtěše, Václave, vem vidle, vraz je vlkovi v krk. Zasmáli se jí všichni, ale jak sinuceně. Nemohli se domyslit, co se to najednou s ní děje. Takovou ji ještě nikdo neviděl, ani ne vlastní její matka. Jen Petříček se dlouho nedivil, odkud se v stázičce najednou vzala taková dovádivost. Začal se jí brzo chechtat jako posedlý, chtěje tím dát najevo, on aspoň že dobře ví, čemu přičítati tak náhlou u ní proměnu. Ale nedopřála mu stázička k tomu času, dorážela na ní znova, chtěla mermomocí, aby ji nějakému novému říkání přiučil když se přesvědčil, že ještě staré tak výborně umí. Když ji matka pokárala, jaké to má nápady o druhý velikonoční svátek, že má Petříček v den tak posvátný jiné v hlavě, než aby si mohl z ničeho nic na takové pošetilosti vzpomenout. Tož se sice na chvíli utajila, ale netrvalo to dlouho. Nedalo jí to. Vyskočila za pět minut již zas zcela z běžela ke kamnům, popadla tam polínko, se stolu cínový talíř. Začala na ně ťukat a k tomu zpívat, vytvořit se v chůzi, v posuncích i hlase po cymbálnících, které na dvoře výdala a zpívati slýchala. Nedala černému Petříčkovi žádného pokoje. Musil také od stolu vstát, vzít talíř a polínko a chodě s ní po pokoji napodobňovat ony kočující umělce, zpívají je s ní dle jejich noty a obyčeje. Také-li, co vyděláme, také-li, co vyděláme. Troufáme, troufáme, že něco vyděláme. Troufáme, troufáme, že něco vyděláme. Při znamenitě duchaplném tomto dvojspěvu vycházeli z prsou Petříčkových zvuky tak neslíchané, že mysleli páter Jozef i paní maminka nejinak, než že nastala poslední jejich hodinka. Tak tuze se smáti museli, vyčítajíce se si oba velmi trpce při tom, že ty boží svátky tak naprosto neposvátně zakončují. Samým smíchem nikdo si nepovšiml, že František již do pokoje se nevrátil. Ta rozvazuje, co? Zachrochtal Černý Petříček. Ještě drsněji než jindy, když dával paní odberánka dnes dobrou noc. Nevím, Věru, co si mám o té holce pomyslit. Taková jako dnes ještě nikdy nebyla. Zrovna, jako by mi ji byl někdo na té pavlači proměnil a jiné dítě za ní podstrčil. Zavrtěla paní maminka hlavou. Cože si máte o ní pomyslit? Jen děte, paní maminko, vždyť to je vyložené, sípal černý Petříček. Slyšela nás povídat o svých ženiších nastávajících a má z toho, jak náleží radost. Nechvalte jí po druhé šaty, nýbrž hochy, a uhlídáte, že vás již nikdy nepokárá, že k ní mluvíte hlouposti. Darmo by se člověk s vámi hádal, zamračila se paní maminka na jízlivého mužička, jenž o jejím pohlaví tak potupně smýšlel. Vy již jiný nebudete, a kdybyste tu byl ještě sto let. Ale nechť přemýšlela paní maminka před usnutím, jak chtěla, proč asi stázička dnes večer tak čtveračila, na jinou příčinu přijíti nemohla. Zatrolený Petříček, zamumlala. On mne ještě samu celou splete. Škoda, že jsi odešel, měl zvidět, jak ta holka rozvázala, opakoval Černý Petříček, když od zpěvu všechen umdlený do stánku vešel. Nalezl tam bratra pod mě, seděl na truhle s houslemi svými v náručí. Aspoň se mohla paní maminka dnes přesvědčit, že je její ceruška jako každá jiná a každá holka, že se začne bláznit, slyšili jen zdaleka, že se bude také jednou vdávat, Sičel oživuje v kahanci knot. František zas nic neodpovídal, odvrace je od kahance tvář, jako by mu světlo jeho překáželo. Nejde to s tou tandlířkou tak snadno, jak jsem si myslel, mnul Petříček čelo. Kdo by to byl řekl, že si myslí prosina skutečně na nějakou slečnu? Když dala svého Ferdinanda studovat, nechci vezme prý nejen nevěstu bohatou, ale i vznešenou a učenou, která umí dobře německy a ve všem se zná, jak na svět patří. Se Stázičkou by v tomhle ohledu ovšem veliké slávy nedošel. Již nepřekážel Františkovi ostrý kahance svit. Pohlédl přes jeho plamen na bratra, oči zděšeně do kořán otvíraje. Černý Petříček povšiml si jeho ustrnutí. Jak to nám nekoukáš? Co to povídám, že na mne vyvaluješ oči, jako kdybys nechtěl spolknout? František vší mocí se sebral. Sotva puklo poupě, již je ohrožovali mrazy a kroupy. Nic, nic, zakoktal. Já si jen myslil, jestli bude chtít. Vyzrál jsem dosud ještě na každou ženskou, Vyzrají i na regentku, vychloubal se Černý Petříček. Nemyslím tu, nýbrž tu druhou, zašeptal František. Paní maminka mne sama navedla, abych na to vychytral. Je u vytržení nad ženichem i matkou jeho. Nemyslím, paní maminku. Snad tedy ne stázičku, zvolal Petříček rozhodleně. Od tu hochu neměj žádného strachu, bude ho chtít, a jak chtít? Uvidíš, která se bude po něm bláznit. Znám se v tom. Vím, co se k sobě hodí a nehodí. Co se může mít rádo a co nemůže. Kdybych já to neměl vědět, kdo tedy? Jak stázička uslyší, koho ji chystáme, nebude sník obstání. Vzbouří celý dům, splaší celý svět a nebude se moci dočkat, až se za ní dostane. Aby Ferdinanda nechtěla, co si se nikdy, jak se patří na ní, nepodíval, že takto klábosíš? Vždyť je to človíček, jak z hedvábné škatulky. Chodí jako na drátkách, šaty jako když naň uleje. Nosí zlaté brejle, bez hulčičky ani nevíde. Kouká jako jehně, tvář má jako ženská, k tomu má charakter. Je v službě císařské, inu toho by chtěla každá. Věřím jeho matce milé rád, že si může vybrat mezi slečnami nejkrásnějšími, vstavu mu rovnými. Jakž by ho pak nechtěla taková bledá, nevyspalá, zimomřivá opička. Sfamfrní se, až k ním ponejprv přijde jako ženich. Ale co pak to vyvádíš? Kde si zase s myšlenkami? František vstyčil se totiž před bratrem s posuňkem tak sebevědomým a okolo jeho rtů pohrával výsměch tak hrdý, že se nebylo ovšem co divit Petříčkovi, netušícímu, co se při měsíčku na Pavlači dělo. Učinili bratrovi tyto otázky. Nevěděl, že mu srší z očí pícha a zápal šťastného milence, přesvědčeného o lásce dívky zbožňované jako o své vlastní, a chování jeho se mu zdálo tedy naprosto nepřiměřené k předmětu, o nějž hovor jejich se otáčel. Ale jak známo, Černý Petříček se nikdy příliš dlouho nerozpakoval, rozluštití jakousi duševní hádanku. Byl i zde i hned s úsudkem po ruce. Dymne asi posloucháš jedním jen uchem, neb dokonce ne. Pravil bratrovi, jenž mezi tím zas na truhlu sklesl zahanben, že se dal city svými tak uchvátit. Ostatně se ti nedivím, že nemáš v hlavě pro jiného dosud místa, než pro všecku tu slávu a vznešenost. Již si v posledních dnech v kostelíku viděl a zažil. Ano, ano, čeká na tebe skvělý velebný los. Jen se mi přiznej, když si se teď tak pišně přede mně postavil. Viď, že se ti zdálo, jako by se k tobě již již vznášel takový nějaký ten zlatý pluviál. František sebou tak pruce škubl, jako by se onen pluviál skutečně na níž spouštěl. A on se mu chtěl ze všech sil ubránit. Do smrti nic takového těla mého se nedotkne, zvolal znova city svými unesen. Že ne, žasl bratr, proč najednou o tom pochybuješ? Co to znamená? Vyvedl jsi ve škole něco, myslíš, že tě v semináři nepřijmou? Či cítíš v sobě nějakou nemoc a myslíš si, že tu asi tak dlouho nebudeš, aby se s tebe mohl stát hodnostář svaté naší církve? mladík zavrtěl rozpačitě hlavou. Prudký zápas se jevil přitom v tazích jeho. Chtěl co si vyřknout, všemu tomu pojednou konec učinit. Dopadniš to tak či tak, ale nebyl zvyklý bratrovi odporovati, s ním se hádat, Slova na jazyku zas selhala a on si v duchu pravil. Bylo by to marné, k čemu teď již zbytečně ho popudit, k tomu ještě času dost. Petříček vydá bratrovi bolestné nesnáze, skutečně se zalekl a počal na ní více a více dorážet, aby mu pověděl, co se to s ním děje. Nevyhýbej se mi, domlouval mu. Vždyť to vidím, že tě něco rmoutí a trápí, Znám to na tobě ne teprve dnes. Nýbržíš po delší čas. Jen se mi předpřiznej. Uvidíš, že se s tebou proto vadit nebudu, aniž ti co jiného zlého za to udělám. Zdali si někde něco vyvedl, co jsi neměl. Nemohu si myslit, že by si se byl dopustil špatnosti či lehkomyslnosti, nepšpinavosti. Hádám, že se asi bojíš zkoušek, viď? Pověděl mi páter Jozef, že budou tenhle rok velice tuhé a že máš přísné profesory. Nestrachuj se, je to zbytečné, nemáš proč. Pravím ti směle, aby si se nebál ničeho. Projdeš, projít musíš, však já to narafičím. A kdybys neuměl nic ale pranic, k čemu bych byl čím jsem, kdybych nevěděl, která k pomoci vlastnímu bratrovi. Černý Petříček mluvil tak chlácholivě, tak neobyčejně laskavě. Měl mu František snad přeci jen vše vyjevit a mu pověděti, že pravý opak toho, co on se domnívá, ho skličuje. Chvíle tak velice příznivá, zajisté tak snadno se nevrátí. Snad by se dal přeci jen oblomit, uprosit. Netřeba pak žádných již tajností, úskoků, násilných činů. Ano, povím mu všecko, ale zdaž to může a smí učinit? Co dělat? Pro co se rozhodnout? Ještě jednou ti opakuji, buď mi dobré mysli, pokračoval Petříček, vydav bratrově mlčení důkaz, že uhodl příčinu jeho tajného nepokoje. Nepřipouštěj si žádných vrtochů, bezpečně se staneš, čím se státi máš. A kdyby se celý svět proti tobě spikl? Dokud tě neuvidím v komži, nebudu mít žádného stání, žádné opravdové spokojenosti v sobě. Pořád si budu myslit, že nám mají lidé co vyčítat a právo potupně na náš stánek prstem ukazovat, že nemá otec můj v hrobě svém pokoje a matka naše teprve ne. Snad bych ti měl přeci jen povědětí, co se událo, abys nahlédl, proč musí být nejsvětější úlohou v života mého abych ti dopomohl, aby se stal knězem a žádná pochybnost do budoucnosti jiště netrudila. Ale ne, nechci mladost tvou urazit a věk ti zkazit. Času k tomu dost, až budeš vysvěcen. František od kahance se odvrátil. Pohřbívá je tvář v obě ruce, aby neviděl bratr trpký, neduvěřivý jeho úsměv. Již několikrát byl Černý Petříček narážel na jakési rodinné tajemství. O skvrně na jejich méně, již mu jest smíti životem kněžským, ale nikdy nedokončil. Měl František za to, že tak jen mluví, aby ho dohnal tam, kdež ho míti chtěl. Tuše, že se v něm ozývá tajný proti budoucímu stavu jeho odpor. Domníval se, že i dnes večer tak učinil, a vzmáhající se v něm důvěra k bratrovi opět uhasla. Bylť uražen, že užívá tak nedůstojných proti němu prostředků, aby se domohl svého úkolu. Byl tě rád, že ničehož nevyzradil marnou zpovědí a prozbou se neponížil. Umínil si, že se vymaní sám odhodlaným jakýmsi činem. Jakým ovšem ještě nevěděl ale nepochyboval z lehkověrností mládeže, že se mu k němu co nevidět příležitost sama co nejvhodněji naskytne. Byloť mezi jeho spolužáky mnoho mladíků, kteří nikterakž z vyššího popudu neb jakéhosi vnuknutí dráhu duchovní si zvolili. Nýbrž jen proto, že si toho jejich rodiny od nich žádali, přejíce si, aby jim usnadnili cestu k věčné spáse, a dle pojmu tehdejší doby oslabivše je v životě ve zdejším. Na nebesích za ně orodovali. Bylč přesvědčen, že nevězí za tajemstvím bratrovým nic jiného, než touha a ctižádost taková, pročež se nesnažil ani dost málo přijít mu na stopu. Co budu dnes dělat? Tázala se stázička druhé ráno po snídaní matky své. Paní odberánka vyvalila na ní oči. Stázička vstala dnes s ostatními zároveň. Sama se ustrojila. A teď k tomu ještě tato otázka. Cože budeš dělat? Opakovala po ní, jako by nebyla doslechla. Ano. Inu, milé dítě, to, co děláváš každý jiný den. Tedy nic. Paní maminčiny oči možnoli ještě se zvětšily. Co to jen do té holky tak maně vlezlo? Včera večer z čistá jasná takový smích a veselost. Ráno ten spěch při vstávání i strojení. A teď zas něco jiného, zbrusu nového a neočekávaného. Uchvátila dobrou paní z toho až závrať. Co to máš za divné řeči? Pokárala konečně dceru, napjatěji pozorující. Jak pak nic neděláš, což se neustále nepřiučuješ? Koukáš na nás, jak vaříme, uklízíme, pereme. A to také práce. A k tomu ještě velmi důležitá. Jak bys uměla jednou služkám poroučet, kdyby teď si nepovšimla, která se vše dělá a jaký má být i v domě pořádek? Dohled holenku u hospodyně hlavní věcí. Bez něho se v domácnosti nic, jak se patří, nedaří. Vždyť já také vlastně nic nepracuji, jen při všem jsem a všude mám oči. Ale to koukání a postávání mne pra nic netěší. Chtěla bych chodit, otáčet se, rukama hýbat. Nezačínej mi s takovou. To víš, k plotně tě nepustím a cihličku mi také do ruky nevezmeš. Tedy mi dejte aspoň něco šít. Stýská se mi, když mám celý den sedět s prázdnýma rukama. Zas paní maminka užasla. Co to na tebe přes ty boží svátky přišlo? Minulý týden svatý pokoj, vše v pořádku a ve své míře. A teď najednou takové bouření. Stázička sklopila oči před matčiným nespokojeným pohledem. Zdálo se paní mamince, co teď na dceru bystřeji pohlédla, že přes ty svátky jaksi pověrostla, zesílila a zkrásněla aspoň zcela jinak se držela a rozlížela. I kdybych ti chtěla hned dát nějaké šití, dodala mírněji, nemám co. Vždyť víš, že onehdy švadle na všecku práci si odnesla. Stázička udělala takový obličej, jako kdyby chtěla spustit moldánky. Tomu paní maminka neodolala. Počkej, počkej, jala se jí chlácholit snad přeci jen na něco přijdu, co bych ti mohla dát, když chceš mermo mocí něco píchat. Vždyť mám ještě doma plátna a jiného dost a dost. Má to něco být, s čím bys byla brzo hotová, viď? Hle, hle, již to mám. vyši Františkovi nějaké kolárky. Bez toho jsem již na to pomýšlela, že mu dám nějaké udělat. Bude jich mít brzy potřebí. Od tebe ho budou ovšem více těšit, než očvadleny. Měl s tebou práci, než tě zpívat naučil, a ty se mu teď tedy také za prací odměň. Stázičtiny oči, před chvíli tak hravé a bodré, potáhly se náhle závojem. Vždyť není ještě knězem, zašeptala vzdorně. Ovšem, že není, ale co nevidět bude. Ale jakž? No co, proč se zajíkáš? Ale jakž nebudeli? Mluvíš a nevíš co, vždyť to dávno ujednaná, hotová věc. Což nemůže nechtít? Baže nemůže, vzdychla si paní maminka, připomínající svou nebohou přítelkyni a její neblahé osudy. Smutný křest ve stánku za svítání a poslední její hodinku, kdy ji Františka na duši vázala. Proč nemůže? Doléhala stázička se trvačností mazánka, který přes všechen odpor přeci jen konečně dosáhne, čeho se mu zachtělo. Prohřešil by se velice proti matce i bratrovi, kdyby se zdráhal, o čemž není uhocha tak hodného a mírného ostatně ani pomyšlení. Obětovala ho matka bohu hned při křtu a bratr ho nechal slib ten veřejně v kostele opakovat, jak snad ještě se pamatuješ? Ovšem, že se stázička pamatovala, jak mu byla družičkou. Teď aspoň věděla, proč tehdáš, tak k neutajení potom plakala. Zavrtila hlavou pravíc. Nezdá se mi, že může matka Bohu něco slíbit za dítě, které je ještě v peřince. Baže může. Ale neměla by nikdy tak učinit pronesla stázička tak zvysoka a určitě, že zůstala paní odberánka všechna zaražena, opakující si Petřičkova včerejší slova, když jí dával dobrou noc. Ta rozvazuje. Ty jsi zajisté dnes vstávala levou nohou napřed, že jsi tak nevrlá a se vším nespokojená, vyčítala jí. Takhle nesmíš s nikým a před nikým mluvit, Považovali by tě lidé za nějakou neposlušnici, která matky své nic nedbá a božským přikázáním snad by ráda se rouhala. To víš, svět je zlý. Z komára dělá velblouda. Kdyby to přišlo mezi lidi, měla bys posměch a hanbu a já s tebou. Musíš si moudře počínat a mluvit. Co pak jsem tak hrozného a zlého řekla? Uraženě Stázička namítala. Řekla si, že by neměla matka za svoje dítě nic slibovat. Proč pak ne? Vždyť je její. Ona nad ním postavená místo Boha. Smí si s ním tedy dělat a k tomu je určit, co za dobré uzná. A vzpouzíli se jí, Bohu samému se vzpouzí. Nemá za to pak ni na tom, ni na onom světě štěstí a požehnání. Nikdy nebyla ještě paní maminka dceři držela tak dlouhé a důtklivé kázání. Ale umínila si, že musí teď být na ní ostřejší, aby se trochu obrousila a tandýřka neměla na nico vytýkat, až se s ní sejde. Co by regentka řekla, kdyby se s podobnými náhledy jednou před ní vytasila? Chtěla mít tak dobře vychovanou dceru, jako měla ona syna. Stázička zahleděla se do matky tak spitavě a podiveně jako večer do Petříčka, když se o jejich oddavkách zmiňoval. Podobalo se, že i ona, co si pronesla, co jí bylo zcela nové, neočekávané, o co její myšlenky dosud nikdy ještě nezavadily. Co si mne tak prohlížíš? Tázala se jí paní maminka z hurta, nemile tím dojata. Vy také si tady můžete se mnou dělat a za mne slibovat, co vám libo? Vypravila konečně s namáháním ze sebe. Hlas její přitom zněl ne lítostně, nýbrž hrozevně. Ovšem, odvětila paní maminka trochu rozpačitě. Nechtěla vlastně nic tak příkrého tvrdit. Bylo to, jak již spraveno, jen kvůli regentce, co tak z ostra si počínala. Přitom se tvářila, jako by hledala klíčky od potravníku, aby se nemusila Stázičce do očí podívat. Stázička již se po práci nepídila. Vrátila se na svou stoličku vedle kamen, zabalivši se do svého teplého šátku, jako by ji byl náhle zas přeběhl mráz. Nepomohla matce klíčky hledat, chladně, pronikavě a nedůvěřivě sledoval ji její zrak. Jak viděla kočka, že svoje staré místečko zaujímá, skočila z lenošky, v níž se provalovala a otírajíc se jí lichotivě o nohy, vymrštila se jí dle dlouholetého zvyku svého náhle naklín. Ale stázička ji nepřivítala dnes jako jindy. Nýbrž prudkým hnutím zas sklína ji odstranila. Znova se zadumavši. Jen mi pověz, co to provozuješ, plísnila ji matka. Více a více překvapená jejím chováním. Co ti to zvíře udělalo, že je tak urputně odháníš? Je moje, smím si s ním dělat, co chci. Drsně Stázička se ozvala. Je ovšem tvoje, ale právě proto je máš chránit a ne mu ubližovat. Je to také tvor boží a hříchem libovolně s ním nakládat. A dítě není tvorem božím a jemu ubližovat není hříchem. Zaštkla dívka v žalu tak divokém, že ji neměla matka ani vášně takové za schopnu. Ustala náhle ve svých vychovatelských pokusech. Zapomněla na regentku. Její zásahy a snahy svoje, aby se jí i s dcerou zalíbila a poslechnuvši jen svoje srdce polekaně k dceři přiskočila. Začala ji hladit, konejšit, zváti všemi mazlivými jmény, která jí ji jindy dávala ale trvalo to dlouho, než se stázička upokojila a křečovitý její pláč ulevil. Když si šla paní odberánka konečně za po svém do kuchyně, vstala stázička a odhodivši šátek přistoupila k oknu, aby uplakané oči svoje a horké čelo na čerstvém vzduchu schladila. Spatřila na protější střeše svou kočku. Otevřevši okno, počala ji k sobě lákat, chtěla ji nahradit, že ji od sebe zapudila. Jindy k ní běželo zvíře zdaleka, až se mohlo přerazit. Teď se na něj jen nedbalé podívalo. Protáhlo, ani se nehnulo ze svého místa na pokraji víkýře, kdež se na vlahém jarním slunéčku pohodlně vyhřívalo. Hněvala se Micka patrně na svou mladou velitelku a kdo ví, hodlala-li se k ní kdy vrátit. V stázinčiných očích se si podivného zablesklo. Nedá tedy s sebou dělat zvíře nerozumné, co se líbí člověku. Opustí ho při prvním postrčení. Nechtě dříve krmil a hejčkal, již mu nevěří. Zapomíná na jeho dobrodiní. Nedá sebou vládnouti ani bylina, jak se lidem chce. Má také svoje právo. Jen ať ti člověk nezaleje den co den. Uvidí, jak brzo mu uschne. Jen člověk musí vše strpět a snésti a nesmí se bránit, jinak prý se prohřešuje. Smí tedy jen zvíře a bylina šťastnou býti na světě? není -li pak ten vrabec tam na okapu radostně se čepejřící lépe v tom než František, jehož odsoudila matka i bratr bez viny do žaláře klášterního, k věčné tam samotě jen proto, že tak se jim právě zalíbilo? Kůra, kteráž vychováním obmezeným na mysli její se usadila, pukla na dobro, uvolnivši konečně ducha tak dlouhovní spoutaného. Zase zaštkala tak divoce jako předtím, zas jí vyhrkly z očí dva proudy vášnivých slz. Františku zvolala, natahujíc v největší úzkosti ruce do dálky, jako by již viděla, která ho odvádějí za povoláním jeho. Františku, nechoď s nimi, nesmíš, já tě nepustím. Co bych si tu počala bez tebe, umřela bych. Ty bys tam beze mne umřel také, což to nevíš? Jen jim přec řekni, že nemůžeme bez sebe býti, nechci to hřích či není. Pravý to zázrak, že neslyšela paní maminka zoufalý ten výkřik srdce nebohého, jež se zachvělo o jediný svůj klenot ale dělali právě v kuchyni do polívky nudle. Pro samé krájení a noži klepání nebylo tam slyšet vlastního slova. Šramot ten pohlcoval naštěstí každý zvuk zvenčí. Nemohla si paní maminka pomoci. Ač nerada, musela černému Petříčkovi přeci jen konečně i zjevně přisvědčit, že ta její holka od svátku velikonočních skutečně zlé rozvazuje s jakým namáháním člověk z ní jindy každé slovo dobýval. Teď neustále do všeho rýpala otázkami všetečnými a podivínskými o předmětech takových, na které by si nebyla paní maminka sama vzpomněla, i kdyby jí byl někdo za to dojista nebeslíbil. Teprve na desátou, že jí mohla dát jakous takous odpověď. S páterem Jozefem bylo totež, i on nevěděl kudy kam, když na ně začala dorážet tu s tím, tu s oním. Bývala z jeho výklady tak málo spokojena jako s matčinými, což vysvítalo nejlépe z toho, že se ho při nejbližší příležitosti zeptala na ty věci zas, jenže tomu dala jiný pláštík. Krátce pořád teď hloubala a rozjímala o předmětech a poměrech, do nich dle uznání matčina i spovědníkova nic, ale pranic nebylo. Vedle toho neměla žádného stání, neustále přecházela z místa na místo a na Pavlači obmeškávala se teď po celé večery. Nemožno ji jinak do sednice dostat, než s největším jen rámusem a vádou. Co byla na světě, paní maminka jí tolik nehubovala, jako za těch několik neděl nechtívala se teď ani dost málo šetřit. Teplý svůj šátek, s nímž bývala jako srostlá, na dobro odhodila. Stojíc na svém, že se jí chytí nějaké zapálení, bude ho matka na ní nutit. Bá nechtěla teď o jiných šatech slyšet, než které měly krátké rukávy. Po práci se sice již po onom pokuse skolárky nepídila, ale za to neustále v sednici šukala co den ve skříních svých všecky svoje věci přerovnala, obracejíc tam zejtra zase vše rub na rup. Nebývalo jí na blízku teď ani dost málo příjemno. Uchvacovala každého vnitřním svým nepokojem v té míře, že se stal také nepokojným a nespokojeným, aniž věděl vlastně proč. Což především paní maminka pocitovala. Obzvláště setkala-li se s nanadání s jejím pohledem spočívá je na ní chladně, tázavě, pronikával ji skrz na skrz. Teď teprve viděla, že ji přeci jen nekřivdila, tvrdíc o ní, že byla odjak živa podivným dítětem. Bylo zajisté málo takových děvčat jako stázička na světě. Ba počala se jí téměř báti, cítíc mimovolně, že nad ní pozbývá vlády a vlivu a že nejvyšší čas, aby složila za ní odpovědnost do jiných rukou. Již s ní nechtěla nic mít, odcizovala se jí více a více, stávajíc se pro ní konečně naprosto hádankou. Černý Petříček všem podobným žalobám jen starým urážlivým způsobem svým se smával. Nespatřoval v nynějším podivínství stázičtině Opět nic jiného, než nedočkavost dívčí státí se milost paničkou. Voditi se s hezkým mužičkem, vzbudit s ním obdiv a zášť ostatních ženštin. Dělat na svou důstojnost a mění svoje hodně velikou a tak dále. Choutky ty byly u něho láskou, jiné nepochopoval, neuznával a tedy nevěřil, že by se mohlo cosi jiného díti v ženském srdci a vznešenější v něm se ozývat touha. Naštěstí vychytral konečně přeci jen na tvrdočelou regentku, že ho to stálo tajný krutý boj, ale tím záslužnější bylo jeho vítězství. Šťastně jí vymluvil, že si nemusí její Ferdinandek, poněvadž studoval, nevyhnutelně vzít nějakou slečnu, kteráž umí dobře německy a ve všem, co na svět patří, dobře se zná. Uměním největšího obdivu hodným přivedl ji k náhledu, že u nevěsty vlastně nejžádoucnější věcí skromnost, zachovalost, prostota domácí. Avšak vedle jmění podstatného, viditelného, jako je například pivovar, mlín, hostinec. Dokazoval jí důvody nevývratnými, že dodává matce přec mnohem více lesknu a slávy. Staneli se její syn na základě manželčina jmění i hned v Praze domácím pánem. Než vezmeli si nějakou slečnu inšpektorovic či radovic. Třeba mu přinesla také několik grošů do domu, za které ale nic podobného koupit nemůže. Jedním slovem, dohnal regentku tak daleko, a nadběhl ji tak obratně, na kteroukoliv stranu se točila, až přišla sama na beránka, zmínivši se mu z vlastního popudu o stázičce. Toť se rozumí, že dělal náš čtverák hodnou chvíli drahotu. Krče rameny, vytahuje obočí, vrtě hlavou. Mínil, že z toho sotva něco býti může, poněvadž paní maminka si prý, jak aspoň jemu povědomo, s dcerou také zas na nějakého domácího pána myslí, jelikož se rovné nejlépe prý k rovnému zas hodí. Slevili mnoho, tož bude aspoň chtít, aby si vzala živnostníka takového, který přijde v krátkosti také za skmění. Teprve po velikých oklikách a jsa od ní vřele požádán, aby dělal prostředníka, milostivě prohodil, zdali ji skutečně na té věci záleží, že by na paní maminku tedy vychytral. Návrh ten byl ovšem co nejvděčněji přijat. A černému Petříčkovi dostalo se od vypínavé hrdé ženy již napřed takového ocenění. Přitom vynášela jeho působení a schopnosti způsobem tak lichotivým, že chodil Černý Petříček několik dní na to zas jen po prstech. Považuje se více než jindy za nenahraditelného člena člověčenstva a rozjíma je na novo truchlivě o tom, co si asi ti Pražané počnou, až ho na koňském trhu ve stánku jednou nebude. Kdo asi je pak bude pořádat a jim rozumu dodávat? Na první zprávu Petříčkovu, že se tandlířka obněkčuje, dala se paní odberánka opřekot do nakupování damaškových ubrusů, štůček nejtenčího plátna a kusů hedvábí všech barev. Šest švadlen dostalo od ní jedním rázem tolik práce, že šily a vyšívali ve dne v noci, co jim oči a síly stačily. Chtěla se paní maminka před tandlířkou, jak se patří ukázat, a jí, jak říkáme, vytřít zrak za to, že se tak dlouho rozmýšlela. Máli s ní vstoupit ve svazek přátelský. Majíc plnou hlavu důležitých plánů podobných, nepozorovala, že František teď nahrazuje Žačce své, čeho na počátku tak velice u ní zanedbával. Bývaliť jeho hudební výklady v učebních hodinách tak dlouhé a obšírné, že zasnívali do kuchyně jen porůznu jeho housle, a ještě řidčeji bylo slyšet stázičin hlas. Ale povznesli se přec, tož pak jak bojaře zahlaholil jako vyzvání do boje, nebo se chvěl tak tklivě jako slza křišťálová na temné řase. Konečně nastala chvíle kýžená, kdy černý Petříček s rozvahou státnickou uznal, teď, že si paní odberánka, jejíž to důstojnost v případě tom tak bedlivě měl na zřeteli, jak to jejich starému vzájemnému přátelství příslušelo, již pranic nezadá proti tandlíšce. Svolili, že se s ní kde si setká, aby o věci jim oběma stejně důležité promluvili. Přičemž by se mohli jejich děti poněkud na sebe podívat. Shodnouli se matky, pak nechť hned rokují o ohláškách a svatbě. Dlouhé námluvy od jak živá za nic nestály a vedle toho bude dobře, pozbudou-li obě konečně nemilých těch starostí z krku. Nebylo dlouho do božího těla, nemohli se dle Petříčkova náhledu nikde vhodněji a přirozeněji setkat než u svaté Markity, kdež stázička o velké zpívávala a paní maminka na procesí mezi honoracemi hned za velebnou svátostí se skvívala. Dojížděla k slavnosti té vždycky značná část bohatého měšťanstva s rodinami svými a poobědvali pak buď ve hvězdě, nebo jako paní maminka v hostinci vedle kláštera. Když sedala paní maminka o boží tělo se stázičkou do kočáru, zběhlo se celé sousedstvo k beránku, aby je vidělo odjíždět. Kočí měl novou premovanou čepici, koně červené růžice, za nimi zastrčené březové mlázy, a což teprve matka s dcerou. Člověk mohl na nich oči nechat. Byly samé čisté jen hedvábí, drahé krajky a zlato. Věru stály za podívání. Inu vždyť bylo vůbec známou věcí, o níž skoro již zbytečno šířit slov, že co mohou mít Beránkovic, nemůže již mít nikdo jiný na celém koňském trhu. Vždy se jim hrnuli denně peníze dveřmi i okny. A na to vše jen jedna dcera. Zde se již mohlo vydat do roka několik zlatých na parádu. Kdo jednou stázičku dostane, ten se podkouří. Jak je Praha veliká, takových nevěst v ní přec jen málo. Paní maminka potřebovala hezkou chvíli, než se umístila takovým způsobem, jež uznala důležitosti dnešního dne za nejpřiměřenější. Chtěla i v tomto ohledu dnes s závodit, dokazující, že mohou i jiní lidé dát na sobě záležet, stojili jim to právě za to. Zářila, děkujíc se za pozdravy obdivuplné svých sousedek a sousedů, zapomínajíc nad nimi, že se musela dnes ráno se stázičkou zas jednou náramně zlobit. Ta holka stávala se den ke dní horší. Bohu díky, že se regentka konečně přes umoudřila a zmračna, které se tak dlouho stahovalo, měl být déšť. Patrno již, že se stázičkou ženská nic nepořídí, patří na ní muž, aby ji skrotil. Co se jí nadomlouvala, než to či ono, co jí pro dnešní den schválně koupila, na sebe vzala. Při každém předmětu měla aspoň deset námitek, nic jí nebylo vhod na všem něco viděla, až konečně prohlásila vše šmahem opět za samé hlouposti, které za to nestojí, aby člověk na ně myslil. Nechtěla paní maminka dceři vyzradit ti, oč se dnes jedna ti má. Měla přeci jen ještě dosud v sobě tajnou jakou z obavu, zdali se s regentkou smluví. Jakž kdyby ji napadl v poslední chvíli zas její vrtoch, aby si studovaný její pan syn vzal před nevěstu odstavu a ona beránkem pohrdla. Neb tak nadutě, neb vyzývavě si počínala, že by ji samu k couvnutí donutila. Vážila si paní maminka regentky velice, což také patřičně dokázala majíc s ní tak dlouho strpení, ale nehodlala se přeci jen zahodit. Vždyť byl beránek přeci jen také něčím, Nepotřebovala žádných milostí. Bude-li tandířka chtít, dobře. Nebude-li, inu, taky dobře. Nutit a prosit ji nikdo nebude. Však on se ještě někdo časem najde, kdož nebude také zlec jakého hnízda. A má je také charakter. Před poměry a věci lépe ocení než jistí lidé, kteří si myslí, že není na dně. Co by jí byla stázička při nynější své dráždivosti asi vyváděla, kdyby dověděvši se, koho jí matka chystá, najednou zas nadějí na jeho ruku vzdáti se musila. Měla za to, že by klam ten těžkou nemocí neli životem zaplatila, což by jí nebyla ani dost málo zazlela, považujíc s Petříčkem regentčina syna za nejzajímavějšího nápadníka, jakého lze si pomyslit jemuž žádné dívčí srdce odolat nemůže, i kdyby o to, kdo ví, jak usilovně se pokoušelo. Mlčela tedy paní maminka před dcerou co nejopatrněji až do dnešního rána. Ale když se chtěla stázička tak ustrojit, že by ji byla každá stoličná na procesí zahambila, uznala za vhodné přec něco málo o tom napovědět, co by se dnes asi díti mohlo. Ukázalo se, že jak náleží, dobře učinila. Stázička i hned umlkla, nevěděla najednou již ničeho. Zbledla a začala se na celém těle tak třásti dojetím, že se musila až stolu zadržeti. Již myslila paní maminka, že jí omdlí v záchvatu překvapení, ale vzpamatovala se jí zas šťastně bez studené vody a kapek. Od té chvíle dala sebou vládnout ji jako stroj. Vše, co matka nařídila, mohli s ní teď služky vykonat bez nejmenšího jejího odporu. Navěšeli na ní všecko, co paní maminka ze skříně vytáhla a na ní vidět si přála. Tiše jako pěna přisedla k ní do kočáru a jela s ní prahou, vážně před sebe hledíc. Dnes konečně po mnoha nedělích byla zas jednou pokojná a nepřišla jí se žádnou všetečnou a zbytečnou otázkou. S rostoucím zalíbením pohlížela matka cestou na dceru. Ta přibledlá pleť, ty černé oči, ten zadumaný, pohrdlivý výraz tváře mohl se na ní věru i jiným lidem zalíbit, než pouze matce, dcerou svou zaujaté. Ano, byla dnes hezká, tuze hezká, ta její podivínská stázička sedíc vedle ní se zrakem přemítavě sklopeným, s rukama v klíně těsně sepjatýma, patrně zahloubána do vážných myšlenek, jak slušno a záhodno člověku tušícímu, že stojí na prahu nového života. O, dobře, dobře učinila, udělivši jí ono malé pokynutí. Dostala ji tím do žádoucích kolejí, nutno však ji v nich udržeti. Teď konečně se chováš, jak se patří, chválila dceru. Doufám, že již taková zůstaneš. Kdybys mne chtěla nadál hněvat jako dnes, a to právě v době, kdy víš, že mám více ještě než jindy štěstí tvoje na starosti, věř, že bys měla hřích. Jak bych ti mohla pak přáti, jak dosud jsem ti přála? Mimovolně by se srdce moje od tebe odvracelo. I musela bych pak svědčit všem, kdož tvrdí, že se člověk na vymodlených dětech málo radosti dočká. Co jsem se o tebe nastrachovala, naplakala, co k Bohu navolala, aby aspoň tebe mi ponechal. Teď nastal čas, abys mi slzy a úzkost mou splatila, odměňujíc se mi za mou lásku poslušností. Stázička neodpověděla. Výžděl kočár právě hřmotně do Strahovské brány pozdvihla jen oči a na matce utkvěl tentýž neduvěřivý studený pohled, který ji vždy tak nemilé dojímal. Tentokrát ho ale neviděla. Vítala zabranou radostně, jak starou známou, krajinu jí milou, povědomou, rok neviděnou. To se ty stráně zelenají a ty dětele modrají. Zahrady stojí jako lesy, na všech mezích usmívají se ohromné kytice z planých růží do modrého nebe. Zasluhuje letos červen jména svého v plné míře. Jeď země pokropena květem ruměným jako porosena červánky. V pšenici již vymetané tlukou křepelky a skřivánci přebíhají z pole na pole s chocholkami veselé pozdviženými. Ach, tihle skřivánci, tihle skřivánci! Vzdech uklouzne rtům stázičným a její oči dychtivě je stopují. Všecky myšlenky, které jí od velikonoc hlavu trudí a jimiž vždy tak velice matku i zpovědníka domrzí, projevivši je, v ní se probudí divokou mocí. Jak se radují malíti ti zpěváčkové životu. Jak také se neradovati, vždyť mají proč. Druh žije druhu, kterého si zvolí a člověk musí žít, k čemu jiní ho určí. A toho si musí vzít, koho mu dávají. Jak se jim chce vzpouzet, již má z toho hřích. Co to vlastně hřích, snad co Bohu se nelíbí? O ne, co se nelíbí lidem. Psánoť, že Bůh, svrchovaná láska, dovoluje, chce, ba nařizuje, aby se vše ve spolek milovalo, živočich jako člověk. Ale lidé zákona toho nechtějí, nestojí o blaženost srdce, jsou jen žádostiví panství jednoho nad druhým. Hle, tu se dva skřívaní vznášejí do výšky, jak se tam třepetají. Již smizeli v zlaté záři jasného dne, není jich vidět, jen plesání jejich se ozývá. Co je pro ně koňský trh, beránek, bohatství, celý svět? mají svobodu, zpěv, lásku, všecko. Ostatní věci jsou věru jen samé hlouposti, do nichž nic není, při nich člověk smutně jen živoří, promrazen nicotou svou. Jsou tě skřivaní moudřejší a lepší lidí. Mezi tím, co dcera takto tiše rozumuje, prohlíží si paní maminka z kočáru obilí. Je spokojena, stojí jak náleží pěkně, jen aby do toho nepřišly nějaké kroupy. Snad, že nepřijdou. Proč by Bůh ničil, čemu dopřál dosud takového zdaru? Ale možno, že tak učiní přec. Lidé jsou teď tu zezlí, píšní a lehkovážní. Kdo ví, zdali na ně nechystá nějakou pohromu, aby se vzpamatovali. Jenže pak arci trpí nevinný s vinným, ale jakáž pomoc? Musí metlu svou přeci jen někdy ukázat, aby se vědělo on, že pánem. Ovoce bude letos také hojnost, aspoň spadne nějaký groš zas na másle, budou-li mít lidé něco jiného k chlebu. Dětem nebude zima také tak dlouhá, dostaneli se jim někdy toho ohryzku. Blíží se kočár vesnici, tu a tam objevuje se již domek. Před každým se rozkládá keř bezinkový s květy tak velikými jako bílé talíře. Nebo štík muž je tuzerát jídal smažené. Vstoupí ji slzy do očí při vzpomínce té. Chudák, dej mu Bůh nebe. Byl to před člověk dobrý jako kousek chleba. Třeba se neuměl ohánět a otáčet jako muži jiní. Za to zas nekouřil a nepil jako ostatní. Zdaž by si byl někdy pomyslil, když s ní ve stánku ryby trhal, že bude jednou tandlířka o jeho dítě říkat. Za domky rozvětvují se veliké ořechy stínící střechy. Na co jen ti lidé myslí, že to tak nechávají? Kape, panoch po každém dešti buchví jak dlouho. Zatéká pak voda za dochy a šindele. Neustále zprávky potřebí. Před domky běhají malí košilatí kluci. Bělovlasí, až strach opálení, jak vidno, právě převlečení. Jak dlouho ta čistota asi u nich potrvá. Co nevidět, budou jako smolíci. Za čtvrt hodiny nepozná mezi nimi matka vlastní dítě. Tak bude ta malá chamrať pořízena. Je také vidět dosednic vydrhnutých, svátečně upravených. Pletou tam matky děvčata půjde dnes, kde je která za družici. Všude na oknech vysí bílé šaty s červenými mašlemi a za okny stojí košíčky proutěné, z nichž budou sypat před velebnou svátostí květiny. Sami je tu matky tomu parádění učí a pak si stěžují, že jim nechtějí holky v jiném chodit než v hedvábných kabátcích. Co teď je, nikdy nebylo. Nemají matky žádného rozumu, a pak ho mají mít děti. Navěšeli by na ně Bůh ví co, ať už na to v domě je či není. Ovšem dnes je něco jiného, strojí je ke cti a slávě boží. Již je vidět kostel, pěkný to chrám, v každém městě by mohl stát. Ale vždyť chtějí mít venkované také něco hezkého, Budíš jim tedy dopřán. Za chvíli přijde hospoda, Zdali pak někdo z ní vyjde, až poznají kočár od beránka. Jak pak ne, tu jsou oba, hospodský i hospodská. On smeká zdaleka zelenou svou aksamitku a ona kývá hlavou, co může, a ukazuje rukama dnes, že si dá na obědě obzvlášť záležet, jen aby se paní maminka u nich za po procesí stavila, jako každý jiný rok, že bude zajisté z kuchyní i letos spokojena. Pani maminka také kývá, že přijde, ale přecne tak jako jiná léta. Přišlo jí na mysl, že tam bude obědvati nejspíše s tandlířkou. Vždyť jsme si to hned myslili, že přec jen trochu zhrdne. přijde jednou k tomu, že si s ní bude říkat maminko. Výjíždí kočár do klášterního dvora s tromořadím starých lip. Ti páni páteři to mají hezké, tak spořádané, tak čisté. Na kalu opodál šplouchají se kachny, nic nedbajíce velikého svátku. Ano, kde je voda, tam se drůbež daří. Vyvede se zcela jinak než u beránka na dvoře, ač se tam pokrk máchá v ovse. Ejhle, tu i kvoč na skuřaty. Mnoholi pak jich má? Deset, dvacet, 21. dvacet. Kdo by to byl řekl? Paní mamince vylíhlo se letos jen šest. A ta jsou ještě nějaká krňavá. Vodí je slepice domaštalí mezi koně. Každou chvíli na některé depsnou. Již si umínila, že si letos naposledy vejce nasadila. Je s tím jen práce, zlost a lítost. Kočár se zastaví ve stínu nedaleko kostela. Je tu již kolik povozů. Ach, tam v tom přijela asi tandlířka. Je to brička z červeného orla kdež má svoji nejstarší dceru provdanou. Paní maminka ji dobře poznává, vídá ji v ní v neděli někdy vyjíždět. Tedy se sem přec vyráčila. Ach, tam u vrat kostelních stojí Petříček s bratrem, přivezli se s tantýřkou. Petříček se o tom onehdy zmínil, že mu to nabídla. Čeká zajisté na paní maminku, aby jí ještě něco nutného pošeptal. František nejde s ním k motře své v ústrety, zmizí v kostele, jak poznává, kdo to slézá, ale nikolik tak rychle, aby neviděla stázička, že je bledý jako neboštík. Zbledne také a její ruka hledá podporu jako ráno, když jí matka napověděla, co se dnes připravuje. Zachytí se stromu a zasmyslí paní maminka, že jí omdlí v blahém očekávání. Poznavši jako ona povoz z červeného orla. Jen se předspamatuj, šeptá jí matka Káravě. Nedej na sobě tak znát, co bys ráda. Upřímnost je sice pěknáctnost, ale před těmi lidmi není na svém místě. To víš, že jsou bez toho hrdí. Nedáš- na počátku na sobě záležet, dostaneš se i hned podně a toho ty nemáš potřebí. Při tomto malém kázání opravuje paní maminka samolibě dceři modré atlasové šaty a límec z dobrých krajek. Na němž visí na sedmi šňůrách perlí jako hrachy velikých skvostný kříž. Teď jdi hezky na kruchtu, dodává, prohlížející ji ještě jednou ze všech stran. A hleď, aby si jak se patří zpívala. Pomši mne v kostele hledat nemusíš, jak bys vypadala, kdyby si se v tlačenici zmačkala? Čekej na mne raději v zahradě u prvního oltáře. Přidáli se ke mně při procesí tandlíčka se synem, polípí ruku, aby věděla, že i já mám dítě svoje dobře vychované, nejen ona. Ale Ferdinandovi nedávej najevo, že ho máš za hezkého člověka. Ejhle, co pak to zas najednou sebou škubáš jako divá? Nezačínej mi, kde dnes ráno přestala. Připomeň si, co jsem ti v bráně pověděla. Budeš-li dobrým, poslušným dítětem, budeš mít nadál ve mně dobrou matku. Ale skazíš-li mi dnešní den nějakým bláznostvím, pak věz, že se k tobě až k nepoznání proměním. Jak ty z přání mého nešetřila, tak já pak spokojenosti tvé šetřit nebudu. Nedočkáš se z mé vůle již chvíle utěšené a radostné. Co budeš pod mou střechou. Nemyslela to paní maminka tak zlé, jak to dělala, ale uznala za dobré dceru rozmarnou v rozhodné chvíli přísně napomenout, aby svoje štěstí sama si neskazila. Pronášejíc tato slova obrátila se ke kostelu, kdež s Petříčkem se vítala. Pověděl jí, že paní Tandířka vedle sebe v první škamně místo jí schovává, aby si jistě k ní přisedla. Na lichotivou tu zvěst mrštila sebou paní maminka jako mladá dívka do kostelních vrat, ještě jednou dceři za ní kráčející významně pokynuvši. Stázička, vstoupivši do kostela, zůstala u vchodu státi, pohlížejíc za matkou. Byl ještě řídce naplněn, mohla tedy pohodlně pozorovat, která se pozdravuje se sousedkou z koňského trhu a jak ochotně povstává pan Ferdinand ze Škamny, aby ji pustil na místo pro ní uchystané. Činil tak, jako když hodný chlapeček dávno předtím naučený úkol vykonává. Načež se postavil vedle obou matek ke stolici. Rozhlížeje se pohledem všech lidí se tázajícím. Zdaš z vás viděl kdo člověka tak dokonalého, jako jsem já. Nepřechválil ho Petříček. Byl to pravý výlupek. Šaty jako když naň uleje. Na hlavě mu nestojí jediný vlásek. Zlaté brejle hrdě se mu na nose třpití. Knoflíkem u své hulčičky hladí si hladionkou bradu. Věru žádný to div, že ho chtějí slečny inšpektorovic a radovic, které umějí dobře německy a ve všem se znají, co na svět patří. Stázička vylítne jako střela po příkrych schůdkách na kruchtu. Postaví se na svoje místo. František se postaví vedle ní, položiv jí noty na pulpit. Třesoucí se ruka jeho zavadí o ruku její. Ona naň pohlédne a usměje se naň jako tehdáš na Pavlači při měsíčku. V úsměvu tom výpověď války celému světu. Smlouva pro život. Slavné to byly dnes služby boží v kostele svatomarkickém. Nemuseli pražané litovat, že sem vážili jízdu. Nikdo ale nehleděl na kněze u oltáře. Nikdo na vystrojené družice, které okolo něho se zhromažďujíce, jindy všecku pozornost k sobě vábili. Zraky všech byly obráceny ke kůru, odkud zaznívala mistrovská hra na housle, provázející hlas dívčí v pravdě andělský. Takové zvuky neprochvívaly ještě svatyni tu, co stála. Co si podobně krásného neslyšeli Pražané nikdy ve svých kostelích. Dostávalo se jim pochoutky podobné jen v divadle. Přicestovala-li zdaleka nějaká slavná zpěvačka. Ani tandlířka nemohla odolat. Musela se několikráté poohlédnout ne tak kvůli zpěvu, jakože jí lahodilo, že budoucí nevěstě celý kostel s tak zbožnou naslouchá. Postoupila tím v její vážnosti tak vysoko, jako kdyby byla uměla dobře německy. Jen pan Ferdinand jediný ze všech přítomných stojí po celou mši nepohnutě a usmívavě vedle kamny dosud jako hodný chlapeček. Nehledí zlatými brejlemi ani vpravo, ani vlevo, Neslušelo by se tak na muže, který má charakter. Aby ho jiné zaujímalo, než vlastní důstojnost. A ostatně mu matka doma neporučila, aby projevil obdiv pro zpěv své nastávající. A on jiného nedělá, než co mu rozkáže. Jediná výstřednost, již si dovoluje, je, že si hladí knoflíkem své hulčičky hladionkou dívčí svou bradu. Veliká mše se chýlí ke svému konci. Zazní Pange Lingua. Celý kostel zpívá se zpěváky na kruchtě. Dokonali solisté svoje úlohy. Stázička odstrčí noty. František také. Mají se oba k odchodu. Ochotně jim dělají ostatní hudebníci místo. Nediví se, že nevyčkávají koncem vše. Jsou unavení, chtějí si zajisté před procesím chvilinku někde venku v chládku odpočinout. Velice se oba namáhali pro slávu všech. Bude se zajisté mluvit zejtra po celé Praze o mši tak dokonale provedené a každý, kdo v ní spoluúčinkoval, bude mít z toho čest. Stázička kráčí kvapným krokem napřed, obracejíc se před kostelem k zahradě klášterní, kde má prý matku u prvního oltáře očekávat. František s houslemi svými podpaží ji následuje. Žádný z nich nemluví, oba jen těžce oddychují. Praví to den páně dnes, sváteční klid vznáší se nad klášterem a jeho kvetoucím okolím a vane zvoného chladu jeho. Na trávnících mezi stromy, ozdobenými dozdrávajícími třešněmi, jako šňůrami korálovými, stojí již seno v kupách. Na záhonech okolo pěšinek hoří pivoňky a ohnivé lilie mezi kosatcem a narcisky a na keřích pukají právě teď první vlhké růže. V chodbách z vysokého stromoví, dle starodávného vkusu, rovně jako smaragdové stěny zastřiženého, hvízdají z tichounka kosové. Před kaplí svatého Vojtěcha v houští starých lib postaven první oltář. Okolo něho ještě pusto a prázdno. Nikde človíčka dosud. Jsou tě František se stázičkou první pobožní, kteří k němu připutovali. Když jindy na místo to přibyli, bývala první jejich cesta do kaple nad studánkou se klenoucí. A Černý Petříček si to nedal vzíti, vykládal jim rok co rok, že studánka ta hnedle devět let stará. Vznikla prý, když Čechové svého cnostného biskupa svatého Vojtěcha, vypuzeného z vlasti neštvarnostmi pohanskými, jichž tvrdošíně se přidržovali, kajícně a upěnlivě zas naspět povolali. Za celý čas jeho vzdálenosti kapka deště v celé zemi nepadla všecky studánky vyschly a v bahně řečišť ryby hnily. I poznali Čechové konečně, co to Bůh trojediný a s kým jest. Mnoho lidů mu táhlo v ústrety, v čele maje knížete Boleslava s celým dvořenictvem jeho. Právě na tom místě setkali se zeměvládce a biskup svatý, jenž na důkaz, žeť skutečně povolán šířití učení božské, vroucně k všemohoucímu se pomodlil, aby přestal národ kvůli němu trestat. Na Češ se spustil hojný nad celou vlastí déšť a u noh knížete vypríštila studánka, což ho tak dojalo, že učinil slib zde, že vystaví klášter. Dostal slovu svému, založil zde první mužský klášter v Čechách a pěstoun svatého Vojtěcha Radla Ustanoven za jeho prvního opata. Skupení v životní velikosti do dřeva vyřezané, nad studánku postavené, zvětšňuje výjev ten, stojí tam svatý Vojtěch v hávu poutnickém, za sebou má je pěstou na svého, jenž se ohlíží po jelenu se pasoucím, a kníže Boleslav s rukou k čelu pozdviženou pojímá právě myšlenku založení kláštera. Dnes si kaple ani nevšímají, nevidí ji snad ani, nevšímají si vůbec ničeho, mají jen smysly pro sebe. Jak se ocnou v chránlivém stínu starých stromů, kamž nedostřehne z cesty zahradní pohled všetečný, popadnou se za ruce a zahloubí v sebe zraky. Stázičko, volá mladík a zoufalou bolestí chvěje se mu hlas. Již to déle snesti nemohu, jsem se svými silami u konce. Nechci vidět, co se děje a díti bude. Bych se čeho si hrozného nedopustil. Dnes ještě, teď hned odsud uteku do širého světa, kde se svými houslemi se protluku. Nemohu se stát knězem, neb místo, paně svaté, bych se klaněl v srdci svém jen tobě. Tebe bych spatřoval v každém jejím obraze. Nechci lhát Bohu a ho podvádět nechci mu křivě sloužit u oltáře. Nemohu si pomoci, hrajili na svoje housle, tož se mi zdá, že konám bohoslužbu nejvyšší, že ho nejlépe poznávám a velebím. Ano, není mi pomoci, Musí odsud, nejsem ničím, nemám nic. Nechť přemýšlím až do šílenosti, která bych si tě vydobil a od matky zasloužil, na nic přijíti nemohu. Prchám od tebe, ty moje nejdražší, z celého světa mi nejmilejší, abys i soud sama nešťastná aspoň moje neštěstí neviděla. Stázičtiny tváře zahořely, mocně stiskla jeho ruku k prsům silně buchajícím. Ano, odejdeš do širého světa ještě dnes, a to teď v tu chvíli, ale ne sám, odejdu s tebou. Praví mu vášnivě, pevně a rozhodně. Ty zbyl v duši mé, než ještě o sobě věděla v mrtvém spánku bezradostného svého dětství, které mi připravila matčina sobecká omné bázlivost. Měřila jsem čas jen podle tebe, když ty v naší temné světnici si se objevil. Byl pro mne svátek. Spatřit tě, vědět, že dlíš mě na blízku že na mne pohlížíš skrytě, ostýchavě a laskavě, šlo mi nad všechen můj šperk. A blahobyt můj vedle rozkoše té zdál se mi hloupý a nejapný, pohrdávala jsem jim. Probudila jsem se maně k životu, pochopivši, že nejsi mým, nýbrž že mě můžeš a máš odňat býti. Nenamítej mi ničeho, nepřicházej mi se žádným hříchem. Oni na nás se prohřešují, ne my na nich. Ty máš bratrovi do pomoci k věčné slávě, zahodíš-li vůli a svobodu. A já, matce kvezdejší, provdám-li se za syna ženy domýšlivé, již se, Bůh ví proč, slepě koří. Kteráž to strana druhé křivdí a jí ubližuje? Prcháme jen před násilím a neupřímností. Kdož nám to může zazlíti? což bychom neprosili, neplakali vědouce, že je obněkčíme. Ale tu vše marné. Vyřkli, že nás přelomí, když se jim nedáme ohnout. Nemůžeme svolit k vlastní zkáze, chtít svoje neštěstí, krk podat noži. Ale jestliže v tom, co konat hodláme, přeci jen provinění proti Bohu, nuže patníš jedině na mne, trestej mne Bůh za mě samotnu ve svém očistci. Nemohu jinak, musím s tebou tu na světě jen jedno býti, jako je kořen a peň zde té lípí jen jedno. Bude-li s tebou zle, budiš mě také zle. Bude-li tobě dobře, mě také dobře bude. Jinému životu nerozumím, do jiného se nemohu vpravit. Jestli mne odstrčíš, hrob můj si tím vykopal. Odejdi bez mne a optej se na mne za měsíc. Pod zemí se ti ozvu. František místo odpovědi strhl dívku nároživě v náruč. V tom se rozezvučeli na věži kostelní zvony. Ozvali se do zahrady zvuky varhan. Zahlaholili trouby a kotle. Procesí se bere z kostela k prvnímu oltáři. Stázička mladíku se vymkla. Jest nejvyšší čas, šeptala. Pojď, nasleduj mne, mám vše vymyšleno. Uchvátili se za ruce a spěchali zahradou ke klášteru, jimž byl dnes pro procesí průchod otevřen. Ještě jednou se ohlédli, viděli přes křoví, která se blíží průvod cestou, již se před chvílí ubírali k prvnímu oltáři. Napřed táhli ministranti s vlajícími praporci, za nimi dlouhá řada žáčků, pak cechy s ověnčenými korouhvemi, na to zástup družiček sypajících květiny před kněžstvem v bílých pluviálech. V jejich středu nese opat velebnou svátost. A v jejich čele kráčejí mladí klášterníci, hořící svíčky v rukou. Nikdy, nikdy, zachvěje se František. Za opatem hrne se lid a v první řadě mezi honoracemi vykračuje si paní maminka vedle tandířky a syna jejího. Za nimi kulhá černý petříček, nemálo hrd a uspokojen, že vše tak výtečně dokonal. Matky si jak náleží rozumějí, svatba jako by již zejtra byla. Co jen si ti lidé jednou počnou, až ho nebude ve stánku na koňském trhu? Pohlíží k oltáři. Kde jsou ty děti? Podívá se rád na stázičku jak si bude počínat, až uhlídá, na jakého to ženicha pro ně vychytral. Říká se, že se musí každá nevěsta devětkrát zbláznit, ale stázička se zajisté zblázní asi dvacetkrát. Dostane se za mužička jako výlupek, který kouká jako jehnátko. Vedle toho má charakter. Nosí zlaté brejle a chtějí ho slečny odstavu, které umějí dobře německy. Znovu se popadnou děti za křovím za ruce a uhánějí klášterními chodbami slavnostně ozdobenými. Nikdy, nikdy, opakují stále, až se dostanou na dvůr, kdež čekají v stromořadí lipovém kočáry pražanů na své pány. Poslyš, Václave, budí stázička hurtem kočího, dovezeš nás teď do hvězdy k naší lékařce. Chce paní maminka vědět, jak se jí daří, stůně prý těžce. Václav práskne ochotně do koní a kočár jen letí k hvězdě. Nediví se, že vyprovází František panu Stázičku, vždyť je u beránka jako dítě z domu. Nediví se, že vysílá paní maminka cerušku k mlékařce. I on slyšel, že povážlivě stůně a ví, že jí paní maminka velice přeje. Nevzpomene si, že by bylo na návštěvu u ní času dost po procesí. Není dobrý Václav velikým přítelem hloubání a rozjímání. Udělá dobře a rád, co mu paní jeho nařídí. A na tom má dost. Stázička vejde sama k mlékařce do chalupy a obmeškává se u ní dosti dlouho. Když opět vyjde a ke kočáru se přiblíží, neví Václav dříve, že to ona, až k němu promluví. Přestrojila se pana Stázička u mlékařky za děvče vesnické. Jde mi ožert, žert, neskaz mi ho, žádá Václava. Vrať se prázdný ke kostelu, půjdu pěšky, chci paní maminku překvapit. Neboj se, že se mi cestou, co si stane, mámť s sebou františka. Zde ten balík s mými věcmi dobře ulož do truhlíku pocedadlo, je v něm věcí za mnoho set. Nedávej ho nikomu cizímu do ruky odevzdej ho paní mamince. A zavěsivši se do Františka, pustí se pana Stázička s ním přímo do pole. Volá na ní kočí, tudy, že se do kláštera nedostane, ale ona mu kine jen rukou, aby jel, a oni se již nestaral, že dobře ví, kudy má jít a nejít. Nechá ji tedy Václav s pánem Bohem se ubírat, kam jí libo. Co ostatně na tom zajdeli si, Vždyť bez toho celý rok nikam nepřijde. Nechť se tedy trochu proběhne, když se jí k tomu příležitost vhodná naskytuje. Stát se jí nic nemůže, vždyť je při ní František, což tolik, jako kdyby šla s vlastním svým bratrem. Václav se vrátí bezstarostně s prázdným povozem do svaté Markity. Cestou sám pro sebe se usmívaje, co asi řekne paní maminka, až se jí dcera představí v selském kroji. Byl tě přesvědčen, že ani ona ji nepozná, pokud k ní nepromluví. Nač si ta pana stázička právě dnes nevzpomněla, o božím těle napadne jí choutka masopustní. U prvního oltáře ohlíží se nejen Petříček, ale i paní maminka a tandlířka po stázičce. Ale kde nic, tu nic. Nechce sebe více rozlížejí, přec nespatří po ní stopy. Paní maminka neví, co si má počít hněvem a nesnázemi. Tandlířka zatíná rty patrně uražena, že nastávající nevěsta tak málo jeví horlivosti setkat se s ní a projevit jí svou úctu. Černý Petříček stříhá zlověstně malýma očičkama svýma. Obchází oltář v kruzích pořád větších a větších. Vdírá se ve všecka skupení jej obstupující, aby se podíval, zdali někde mezi nimi nevězí. Nemohouc se stísně dostat. Nep nečekáli na matku, kde si opodal. Ale nikdež nezahlédne ani stínu modrých atlasových jejich šatů, na kterého paní maminka zvlášť upozornila. Přesvědčená jsouc, že na procesí má je jen ona jediná podobné. Kdyby tu byl aspoň František, aby mu ji pomohl hledat. Ale bůh suď kam i ten kluk se poděl. Je to holý kříž s těmi dětmi. Jen pan Ferdinand zírá zlatými brejlemi klidně, usmívavě a důstojně na svět. On se nehněvá, poněvadž mu to matka dosud neporučila. Až mu k tomu dá rozkaz, teprve potom začne se horšit. Dříve ne. Prozatím plní první její nařízení před odjezdem mu dané aby se choval co možná vlídně a příjemně k beránkovům. Nevěsta s takovým měním, že nenadběhne člověku každý den. Procesí se hne k oltáři druhému. Naše společnost je pevně přesvědčena tam, že se setká konečně se zbujnicí. Ale hle, očekávají tam ten klam. Zas obíhá Petříček oltář a celý zástup lidí. Pátra je po modrých atlasových šatech a opět nespatří od nich nejslabší stín. Zase se mrzí, že tu není František, ale stůj. Dosti možná, že přišlo Stázičce pomši zle horkem a unavením a on teď při ní. Snad kam si v klášteře ji zavedl, aby se zotavila. Takové to je a ne jiné, ba nemůže to ani jiné být. Rozeběhne se všecek potěšen za k paní mamince a sdělí ji náhled svůj. Ona s ním souhlasí, prosíc ho, aby se po dceři sám dále pídil, že ji nelze opustit přítelkyni tak váženou, která jí prokázala právě čest, že přijala s panem synem pozvání k dnešnímu obědu v hostinci zdejším. Prohledá černý Petříček klášter, všude vnikne, kam jen dovoleno vstoupit. Každého se zeptá, zdali neviděl bledou dívku v modrých šatech s perlami na krku a hocha, který si nese housle, ale všude přeptává se nadarmo. Kdo zná Stázičku a Františka, naposledy je spatřil na kruchtě a pamatuje se, že společně odešli, než byla mše ukončena. Mezi hledáním a přeptáváním dostane se Petříček až do stromořadí lipového na dvůr mezi kočáry. I vidí s úžasem, že Václav právě od někud přijíždí. Postoupí k němu, aby mu řekl, že to není hezké, že bezvědomí paní své koná na svou pěst nějaké projišťky. A tu se doví pod rouškou prozatímního tajemství, koho vezl a co zamýšlí stázička. Černý Petříček ponejprv v životě svém spytoměl. Co pak je to děvče skutečně nějakým zlým duchem posedlé, jak matka tolikrát mu žalovala? Jak jí to přednést, že běhá po poli v selském přestrojení? Jakou měl s regentkou práci, než na ní vyzrál? A ta malá nevyspalá opička ohrožuje teď celé dílo jeho bláznostvím svým. Že nemá aspoň František tolik rozumu, hledě, aby ji dostal do kolejí slušnosti, ale on je také takový tajný pošetilec. Celou noc dnes zas prochodil po koňském trhu a před mu tolikrát řekl a teprve včera večer zas opakoval. Staň se, co staň, ať si při zkouškách projde či neprojde, že ho do semináře dostat musí. A kdyby se celý svět proti němu spikl, Naštěstí napadne černému Petříčkovi, že četl v jedné staré kronice o jisté princezně, kteráž jedouc svému ženichu, cizímu to králevici, s komonstvem svým v ústrety a chtějíc ho dříve, než se s ním zasnoubí, poněkud poznat, v hostinci, kde s ním se setkat měla, za děvče služebné se přestrojila a krmě na stůl nosila kdež on, očekává je nevěstu, se svými soudruhy hodoval. Když vypravuje před oběma matkami, co se o stázičce dověděl, dodá, že dívka dětinská, domýšlejí se, oč se jedná, týmž způsobem asi pana Ferdinanda vyspytovatí hodlá. Paní maminka vyslechla Petříčka, jsouc mu vděčna, že si vůbec něco o stázičce myslí. Ona již neví, co by si o ní myslila že jí takový kousek vyvede, nebyla by se nikdy, nikdy o ní nadála. Jak nedutklivě a přísně ji napomenula ještě před kostelem, aby se nedopouštěla žádné výstřednosti a ona jí přijde na to s takovou. Inu, počkej, však já s tebou ty nezbednice zatočím, hrozí jí v duchu, jestli si si svoje štěstí dnes zkazila, zrovna tak budu s tebou nakládati, jak jsem ti to slíbila. Poznala s matku dobrou, poznáš matku zlou, pod jejíž to střechou ti již nebude, jak ti bývalo. Tandlířka se nutí do úsměvu, přitom pohlíží na paní maminčin řetěz a prsteny. Musí se sílit pohledem na drahé ty věci, aby neřekla, co si kousavého. Na kom se bliští takové klenaty, je před hoden jakési šetrnosti. Ostatně se hodlá o to postarat. Dostaneli se stázička za Ferdinanda, aby skrotla. Sama vezme otěže do ruky. Musí jít pak dcera i matka cestou její a ne svou. Paní maminka je blažená, že tandlířka trvá v rozmaru milostivém a i syn její se nemění nemůže se dočkat konce procesí, aby se s nimi dostala do hostince, kde své volná dcera tedy konečně dojista na ně čeká. Ale v hostinci nikdo o stázičce neví a nechť se okny rozlíží na všechny strany, nikdež ji nelze na polních cestičkách spatřiti. Zbloudili, tvrdí Václav. Vždyť jsem jim to hned řekl, že nejsou na cestě k Markitě ale nechtěla si dát pana slečinka ode mne říci. Běžela jako hříbě přímo do polí. Zůstalo tedy přitom, že stázička zamýšlejíc asi vesnici obejít, aby se s nikým známým nesetkala, zbloudila. A paní maminka se rozhodla, že se nebude na ní čekat s obědem. Sedli tedy ke stolu, ale nikdo neměl chuti, nikomu se nechtělo ni do jídla, ní do hovoru. Pani maminka polikala neustále slzy největší rozhořčenosti. Jak se na oběd ten těšila, nežádala si více od osudu, když jí dopřál toho spojení. A hle, taková jí očekávala mrzutost a hněv. Když tandýřka couvne, zdaší to muže zazlíti. Jak se jí diviti, lekály se nevěsty tak málo šetrné, zdvořilé a tak neslíchané bujnosti si libující. V den zasnoubení si vyběhne Bůh ví kam a není k dočkání. Co by ona řekla, kdyby se toho byl dopustil pan Ferdinand? Ach, jaký to vzorný človíček, jaký z něho bude jednou dokonalý zeď. On jediný se dosud smívá. on jediný jí u stolu a s jakou to chutí. Je po obědě. Paní maminka jde do kuchyně objednat kávu, jen aby měla co mluvit a co konat. Postavení její je pořád traplivější a traplivější. Když se vrátí ke svým hostům, nalezne u stolu jen černého Petříčka. Tandlířka ve vší tichosti i se synem odjela. Je povšem. Paní maminka klesna na židli a dá se do usedavého pláče. Petříček koulí svýma očičkama, divže mu z hlavy nevylézají. I on se nenadal, že dnešní den tímto způsobem zakončí. Dejte zapřáhnout, Petříčku, volá paní maminka, když se dosita ze své zlosti a lítosti vyplakala. Odjedu když se celý den toulala. Nechť hledí, jak se pěšky do Prahy dostane. Ať se z toho roztůně, nerostůně. Mně je to jedno. Nebudu ji litovat, tu nevděčnici. Každý mě to říkal, že se na ní málo radosti dočkám, když jsem si ji od Boha tak usilovně vymodlila. Ale neprojde jí to, jak si myslí. Poznámne, Nebude u mne teď již žádný medlízat. Opláče dnešní den sto a stokrát. To uvidí. Nebyla dobromyslná paní maminka ve své trpkosti proti dceři téměř k poznání. A Černý Petříček se jí nedivil. Oblíbila si myšlenku vstoupit s Tandlířkou ve svazek Příbuzenský, jako on chtěl mít z bratra kanovníka na hradě Pražském. Byl by si asi rovněž tak počínal. Bratrské k němu lásky se odříkaje, kdyby mu byla naděje ta selhala. Právě chce její rozkaz vykonat. Tu vejde kočí jako zavolán do pokoje kroutí rozpačitě v rukou premovanou čepicí, k dnešnímu dni schválně koupenou, a kokta, že uznává za povinnost paní mamince něco sdělit. Přibyl prý totiž před chvilkou na dvůr pláteník, jenž od dávných let u beránků nocuje. Dal se s ním, jak samo sebou se rozumí, i hned do řeči a slyše, že pana Stázička, přestrojivší se u mlékařky ve hvězdě za vesnické děvče, aby paní maminku překvapila, není od té chvíle k dočkání. Vzpomene si náhle, že to byla přeci jen snad ona, již viděl odpočívaje dnes o polednách na tři hodiny cesty odtud, v hájku vedle silnice. Seděla tam dívka selská s mladíkem v městském kroji, jenž měl vedle sebe housle ležet a v němž okamžitě studenta poznal drže dívčiny ruce ve svých, neustále k ústům je tiskl. Pomyslil si prý, že dívka ta stázičce od beránka podobna a ti dva lidičky, že se milují jako holoubkové. Paní maminka zůstala na tuto zprávu, jako když ji omráčí. A černý petříček zbarvil se do modra. V sloup proměněn, bez hnutí, zíral očima vyvalenýma na kočího takovým způsobem, že ten konečně uchvácen strachem utekl. Pozdě v noci teprve paní Odberánka a Černý Petříček tak se zotavili, že mohli odejet do Prahy. Snadno pochopitelno, že se strhl náramný povyk po koňském trhu, když se příští ráno čelátkou Odberánka rozneslo, že včera o procesí u svaté Markity stázička s Františkem Černého Petříčka uprchla. Všeho by se prý byli lidé spíše nadáli, než že tyto dvě děti jednou takový kousek vyvedou. Myslilo se o nich vůbec, že neumějí ani napět počítat. Byliť ovšem lidé, kteří paní mamince nehodu s dcerou dosti přáli, nechť prý také zas jednou zkusí, jak je člověku zle. Dosti dlouho se prý měla dobře. Avšak největší část jejich známých ji upřímně litovala. Vždyť před nikým nikdy vody neskalila a teď se taková nehoda na ní přihrnula. Nebyla to věru maličkost, ztratit jedinou dceru tímto způsobem, dočkat se nevděku na ní i na vychovanci. Jemuž vždy tolik věnovala přízně. Taktéž se dařilo černému Petříčkovi, Jedni se mu smáli, že takový vyhlášený prorok a mudrc, jenž vše věděl a všemu rozuměl, co v celém světě se dělo, o tom neměl tušení, co právě mu na očích se kulo. Druhým zas toho bylo líto, že právě jemu, muži tak poctivému a dokonalému, že se dopustil bratr hříchu, upláchnout Bohu pro dívku. Černý Petříček byl po mnoho dní jako zdrcen a zničen. Pochybovali o něm lidé, že se kdy zas vzpamatuje. Nemluvil, nejedl, na nikoho ani nekoukl. Nebylo lze z něho vytáhnout jediného slova. Nejčině seděl na truhle, kde uprchlý bratr tak často a vroucně sníval o losu volnějším, šťastnějším v náručí lásky, podkopává je v skrytosti nejdrahší jeho plány, podtína je všecky hrdé jeho do budoucnosti záměry a zapomněl i leštit svoje knoflíky. Paní maminka nesla osud svůj snáze. Stojíc v průjezdě plakala a žalovala celý den, vypravujíc každému, kde měl chuti poslouchat, co jí to vyvedla ta její holka, již chovala jako v plenkách, kterou nesměl ani větříček ofouknout, jež měla tolik hedvábných šatů, že nemohla ani svou jarmaru pro ně zavřít a pro niž chystala tolik pěkných, skvostných věcí pro případ, kdyby se jí něco náhle hodilo. Že se jí již něco hodilo, co bylo podle matčina, ale nikoli podle přání jejího, či mi vyhrožovala, nebude li jí povůli jednat. A že právě za tou příčinou asi uprchla, bojit se, co na ní čeká, nevezmeli si, koho matka pro ní chystá, k tomu ovšem nedodala a stázička se zdála každému pravzorem nejen nevděčnosti, ale i pošetilosti a rozmařilosti. Každý z přátel přišel, aby paní maminku politoval a potěšil. Jen jediná tandlířka nepřišla. Ač nikdo o tom nevěděl, co se připravovalo, přec za to měla, že utrpěl charakter synů v dcerou její náravnou pohromu. Již nelze jí prominout. Tvářila se, jdouc okolo beránka a spatřivší ji v průjezdu, jako by ji neznala, ba ani nikdy nebyla viděla, což bláhovou paní maminku skorem ještě více skličovalo než útěk ceřin. Někdy ji uchvátila chuť vylíci za vše na někom zlost a pomstit se za to, co musí trpět. Nejpřiměřenější osobou k tomu se jí pak zdál arci Černý Petříček na jehož důvtip tak velice byla spoléhala. Ale vidouc, jak je sám dojat, pravý zázrak, že se těžce z toho všeho neroznemohl, mlčela. Zdálo se jí hříchem přidávat mu ještě hořkosti výčitkami. Měla se na pozoru, aby ji před ním nějaké ostré slovíčko o Františkovi neuklouzlo a raději, kde mohla, se mu vyhýbala. Nebylo toho však zapotřebí. On ji nejen nehledal, ale byl také rád, když se s ní setkat nemusil. On zase na ní se hněval, že na mladé lidi lepší pozor nedávala, když spolu hrávali a zpívali. A starý jejich svazek přátelský značně tím vším se uvolnil. Nepřekročil Petříček od oné události ani jednou práh peránka. Ano, černý Petříček, vždy tak bodrý, sebevědomý, oplývající dobrými radami, vzácnými pokynutími, skvostnými pořekadly, jenž vždy na chlub uhodl, co nikdo krom něho neuhodl. Byl zničen a zdrcen. Nepčím se mu lidé po tajmu smáli, to opakoval sám sobě desetkrát trpčeji a jízlivěji, než to asi činili nejúhlavnější jeho nepřátelé. Na každého vychytral a vyzral. A najednou vychytrali na něho dvě pouhé děti, které považoval co do vtipu a povahy za nejnepatrnější osůbky na celé země kouly. Nevrle teď odháněl každého kluka, který ho přišel žádat, aby mu pomohl z brindy a drsně odepíral své rady každému, kdo ji přišli hledat. Nikterak však, jak lidé se domnívali, jen zmysly skormoucenosti nad ztrátou bratrovou. Nýbrž, že si přestal důvěřovati. Bylo ti jeho mínění o vlastní neomilnosti do nejhlubších základů takovým způsobem zvykláno, až přestal i v tajnosti srdce raněného lidi litovat, že ho jednou ve stánku nebude. Hrozné prodělal chvíle, tak hrozné asi jako učenec, jenž obdařiv svět novou soustavou vědy své najednou se doví, že ji nejposlednější jeho žák až do posledního článku vítězně vyvrátil, vydav ho po směchu světa. Teprve asi za týden v němé hlodavé pitomosti strávený vrátil se ke svým knoflíkům. Ale kolik jindy při nich zažil hodin veselých a uspokojených, kochaje se v hrdém vědomí, že všichni ti lidé okolo jeho stánku kolující jsou proň průzrační, žeť pravou maličkostí vyspytovati, co v srdcích skrývají, a použití jejich slabosti proti nim co zbraně, tolik jich teď při svém zaměstnání strávil neutěšených, hořkých, sevřen pokořujícím vědomím, že se podařilo nejneobratnějším rukám zatemniti slunce jeho slávy. Jen si to tak neberte, budete je tu mít oba co nevidět, těšívali známí paní maminku i Petříčka. Dejte mezi lidi, že smějí zůstat svoji, však ona se zpráva tak k ním dostane a oni přiletí jako na křídlech. Bude pak pojednou konec vaší lítosti i lidským řečem. Ale takové návrhy popuzovali paní odberánka i Petříčka v stejné míře, o takovém zakončení nechtěli ani slyšet. Očekávali sice oba také, že se uprchlíci co nevidět navrátí, ale nikoli jen na zprávu, že jim bude prominuto a vyhověno, Nýbrž, že si nebudou vědět ve světě rady. Bylať stázička všemu možnému pohodlí zvyklá a František také, co živ, jak se patří, žíly nenatáhl, ní při chůzi, ní při práci, nezbude jim nic jiného, než aby se vrátili do holubníků svých. Stálť Petříček na tom, že pak musí bratr dále pod rázem určené se ubírat. A paní maminka byla rozhodnuta dát stázičku k uršulinkám. Nepochybovala sice, že by i po onom přestupku pro ní muže nalezla, ale nechtěla si v jeném jejím jeho vážnost koupit. K tomu byla příliš rozšafná a povahy neuhorné. Nemohl si dle jejího přesvědčení žádný hodný muž vzít děvče, které se s jiným po světě potulovalo a nějakým lehkomyslníkem jí nebylo poslouženo. Ale přes bezpečnou naději, že se mladí zločincové v krátkosti pro nedostatek prostředků navrátit musí, stázička byla paní mamince co nejsvědomitěji všechen svůj šperk zaslala, Neopomenuvši ani k němu přidat malý hedvábný šáteček s drobnými, které jí byla matka před odjezdem do kapsy strčila, aby mohla žebráky podělit. Přestože si paní maminka i Petříček stále opakovali, že jim to ve světě nepůjde, jak si myslí. Děti se k ním nevraceli. Konečně slíbila paní maminka hojnou odměnu tomu, kdo jí o nich bezpečnou zprávu podá ale i to zůstalo bez účinku. Napomáhal jejich zmizení velice tehdejší válečný stav. Bylo všude strachu a zmatku, kdož si hrubě všiml dvou dětí vesnicí či městečkem putujících, očekává je každou chvíli, že se u něho ubytuje hou vojáků. Jednou jim ale přišli přec na stopu a dověděli se, jak a z čeho asi žijí. Vrátil se z Polska jakýsi obchodník, jenž hnal odtamtud velké stádo k armádě. Byl tě starým uberánka hostem a nocuje i tentokrát pod jeho střechou, dověděl se ovšem i hned, jaká to nehoda hostinskou potkala. I vzpomněl si Maně, že z upechlíky asi na své cestě se potkal. Přibyl prý jako kupec právě na zemánský statek když se tam slavil svátek statkářů v divadelním představením. Kočující tlupa hudebníků bavila schromážděné panstvo uměním svým. Vynikal v ní mladý muž mistrovskou hrou na housle a mladá žena okouzlovala všecky přítomné andělským svým hlasem. Zdáloť se prý obchodníkovi, stojícímu mezi služebnictvem před pokoji, že mladou zpěvačku zná. I ona asi ho poznala, neb jdouc okolo něho sklopila prý způsobem velmi nápadným oči. Všecka se zapálivši. Byl teď přesvědčen, že to byla stázička od beránka. Nová to rána pro matku i bratra, nabývajících téměř jistoty, že jsou jejich děti ve spolku s komedianty a podobnou chamradí. Teď měla stázička po svém kajícném návratu teprve klášter jistý. Vzali si tedy přeci jen příklad ze skřivánků, které stázička tak napjatě stopovala, jedouc s matkou na procesí ke svaté Markitě. Čím byl pro ně koňský trh, stánky a jejich klepy, beránek a všecko v něm bohatství? Čím sláva, čest a jmění světa toho? Učinili podle nich zvolivše si za to volnost, zpěv, lásku. Kdykoliv se dostal černý petříček k bodu tomu v rozjímání svém o oné nešťastné události, sklesla mu ruka s knoflíkem jen vyleštěným. I pohlížel pak tak dlouho do prázdna, až ho nějaký kupec nebo soused otázkou nenadálou z němé nepohnuté té zamišlenosti mocně nevytrhl. Čím to přeci jen bylo, že ta stázička utekla před ženichem jako výlupek s nímž mohla pokojně podčepet se dostavivši, počestně užití všech světa rozkoší, dělati jak náleží paní a býti pro svojej mění a manželův charakter všude váženou. Proč si místo něho zvolila takového kluka, jako byl jeho frantík, jenž podle jeho náhledu se nemohl v ničem, ale v ničem s panem Ferdinandem měřit. Jak to přijde, že s ním raději snáší všecky svízele života neuspořádaného, namáhavého, povrženého? Že si s ním na veřejné silnici v hanbě a nouzi raději chléb svůj vydělává kejklemi v spolku, který považoval za vyvrhel člověčenstva, než by se synem regentčiným účastna byla všech výhod a radovánek stavu zámožného. Co si měl konečně pomyslit o Františkovi samém? Jenž pohrdl pro takovou zimomřivou, nevyspalou opičku čepicí biskupskou. Jaký to živel okolo něho se vlnil. O němž dříve nevěděl a věděti nechtěl. V němž pojednou maně se odstl. S nímž mu bylo zápasit a Jenž ukázal se mu tak mocným, že všecky ostatní překonal, připraviv mu onu porážku. Bylať to skutečně láska. A byla ona tedy více než povídačkou vymyšlenou pro ukrácení chvíle. Více než slabostí lidí rozumu nedospělého. Více než vrtochem dětským. Byla to síla? Byla to moc? Jsou to vzdory, nic jiného, hučíval pak nevrle. Rozmazleným dětem se něčeho zachtělo. Sami nevědí čeho. Dařilo se jim tuze dobře, zbujněli. Vyhodili si kopítkem, vyšli si na let k tanci. Až se té své nezávaznosti nabaží, což bude dnes, ne zítra, pak budou želet, že se nám tak postavili. A jeden to bude na druhého svádět, nebudou chtít o sobě ani vědět. Jak to dělají zloději, jimž krádež se nevyvede, solí a dýmem si budou v očích. Měl bych to věru někam napsat, abych jim to mohl přečíst, až přilezou skroušeně ke kříži. A oni viděli, že jsem na vlas předpovídal, jak jim to jednou přijde a kterak to s nimi konečně dopadne. Ale podobalo se, že aspoň co se toho případu týkalo, od černého Petříčka vyhlášený jeho duch prorocký na dobro odstoupil. Přišlo to přeci jen zas jinak, než on to předpovídal. Asi pět let po onom osudném procesí ve svaté Markitě spustil Černý Petříček jednou z rána jako obyčejně poklop u stánku svého. Bylo dnes ještě velmi časně. Všude v okolí dosud ticho a prázdno. Nemýval teď pražádného spaní. Jak se počalo dost málo svítat, již byl vzhůru. Právě se rděli nad branou první červánky, a mezi stánky procházelo se hejno holubů, sbírajících si skrovné svoje snídaníčko. Černý Petříček dlouhou chvíli na ně pohlížel v tichém zamyšlení. Nezajímali ho dnes holuby více než jindy. Nýbrž vzpomněl si, že jest jitro to podobné jako jedna kapka mléka druhé onomu, kdy vešel páter Jozef, provázen sousedkou do stánku toho, aby ve skrytosti mu tam pokřtil nového bratříčka. Jak horlivě sousedka rodinné právo nevítaného malého příchozího u něho hájila. Na duši mu ho vázala. Nezapřel František přeci jen, že v jeho žilách proudí krev zelená dítětem nezákonného, nedovolené lásky, strhnu v dceru své příznivkyně do proudu vážnivosti porodičích zděděné překazivý i bratrovi nejpěknější a nejmilejší jejich do budoucnosti plány. Takovým způsobem bývá tedy teď dobrý, lidomilný skutek odměněn. Nebyli-li by oba lépe udělali, kdyby byli novorozenátko někam zanesli, jak v podobných případech ve světě obyčejem, všeho cizí zaplacené péči a nikdy se k němu nehlásili. Co si měl člověk po zkušenostech takových pomyslití o řízení božím a o sudech lidských? Petříček, jak vidno, i sa zklamán ve víře k duchu vlastnímu, počal rozebírati ducha všeho míra. Naléza je v jeho působení mnoho povážlivých nedůsledností a nedopatření, jichž nebyl dříve pocítil. Byloť to proň z části utěchou, ale z části to rozmnožovalo ještě hořkost jeho. Když věčný duch všude a ve všem nestačil, jakž mohl on tedy na vše dostačit? Ale na co tedy se spoléhati a co opírati, když všude neurovnanost a ve všem nedostatek jakýs? Vytrhnu se mocně z myšlenek, které počaly být opět hlodavými a traplivými, uchopil se černý petříček koštěté a jal se před vařením snídaní stánek svůj zametati. Otevřel přitom dveře, aby se mu v něm tolik prachu neusadilo. A ejhle, na jeho prahu byla schoulena jaká ženština, dítě spící v náručí. Nejspíše, že spala také. Chvilinku si myslel, že ji nechá pokojně sedět, nechť se vyspí, ale v tom ho uchvátila jeho dávná nechuť k ženštinám, zostřená teď ještě hněvem na stázičku, kteráž mu bratra odlákala, pohrdajíc ženichem, kterého jí vybral. Proč tato žena právě na jeho práh se usadila, proč ne na vedlejší? Nebylo tu stánku jiných dost? Co to měla za dítě? Kdo ví, čí je? Kdo ví, co to vůbec za ženštinu? Oděv měla chatrný, obnošený, poblácený, jako po dlouhé cestě pěšky po silnici, v každém povětří konané. Není to zajisté žádná pořádná žena, k níž záhodno mít šetrnost, Vyspávala by jinak kde si pod střechou, nýbrž tulačka jakás. Přistoupí k ní, aby ji probudil a od svého odehnal. Ale jak se k ní nakloní, otevírá je ústa k hanlivým slovům, pozná v cizí ženě stázičku. Nespí, má oči otevřené, avšak pohlíží na naň přec jako v těžký sen pohroužena, zraky vytřeštěnými, strhanými. Neleká se ho, nejeví nejmenší nesnáze, neomlouvá se a neprosí jako hříšnice kající, kteráž leze ke kříži. Již má František housle koupené, táže se ho, ohlížejíc se do stánku. Ať si pospěje, nerada bych se tu dlouho obmeškala. Je tu dusno, k udušení dusno. A horko, jako když na člověka samý oheň padá. nepřijde brzo, na hlavu zahořím. Petříček trne. Jak se to jeví, která k tomu mluví, a pak její vzezření. Je kost a kůže, bledá a přepadlá jako nebožka. Na obou lících hoří jí temnorudé skvrny a z očí jí sálá šílenost. Stázička se zachvěje, přejede si rukou čelo a nemohouc se dočkat odpovědi, plaše se ho stáže. Viď, že si zašel do Prahy pro housle. Rostloukl si svoje, bude tu zajisté za chvilku. Odešel-li ode mne, vždy zas za okamžik tu býval. Jak já bez něho, tak nemůže on dlouho být bez mne. Vidíš, že není zabit a zahrabán. Zabit a zahrabán? Petříčkem to škubne. Jeď Bůh tedy dosud soudcem spravedlivým, jenž netrestce sice hned, ale pak tím dutklivěji. Mezi stáziččinými vášnivými otázkami dítko v náručí jejím se probudilo. Nepláče, jak by zajisté jiné dítě činilo. Nežádá si ničeho. Zírá na Petříčka jasnýma mírnýma očkama. Můj ty bože, Františkovi jsou to oči. Viď, že se mi to jen zdál onehdy v noci tak strašný sen o mém Františkovi. Doléha stázička na Petříčka pořád střeštěněji a divočeji. Viď, že není pravda, když v onom krásném jsem zpívala zámku, pán jeho urážlivě na mne pohlížel a po zpěvu ke mně přistoupiv, potupná slova mi pošeptal. Viď, že není pravda, že František zaslechnuv je, uhodil ho za něho slemy, jež na sto kusů se roztříštili. načež pán, strhnuv ze zdi kort, probodl mu prsa věrná. A stázička, převalivši se nazad do stánku, dá se do křečovitého pláče, svíjejíc se na podlaze. Přestane černý Petříček v srdci svém velebit Boha, žeť soudcem spravedlivým, jenž trestce pozdě ale tím dutklivěji. Odvrátí od nešťastné ženy tvář, aby neviděl obraz bolesti zoufalé, a pohled jeho sklesne na její dítě poodešlo v rávoravě od matky a zalezlo si do koutka za postel, kdež spatřilo pohozený ostřížek papíru. Počalo si s ním hráti na témže místě, kde otec jeho, Isa na zapřenou na světě, strávil svoje dětství. Pohrávaje si s papírovými čepicemi, které mu Petříček dělával, byl-li právě v dobré míře. V Petříčkovi se děje něco podivného nikdy dříve nepocítěného, netušeného, nemůže si pomoci, musí tomu ulevit, děj se co děj. Nahne se k malé holčičce, kteráž sotva k ní se přiblíží, důvěrně a usmívavě k němu ručky vstáhne. A přitisknuv k prsům, jako tehdáš bratra, když mu ho ponejprv sousedka v náruč položila, zanechá stázičku a spěchá dítě v náručí, přes ulici přímo do průjezdu k Beránku, kamž potolik let ani nevkročil a kde býval jindy hostem tak váženým a vítaným. Paní od Beránka je ještě v posteli, ale musí ho služky k ní pustit. Vejde do sednice a než ona, vzpřímivši se na loži, se ho může otázat, cože se to děje a k ní ho vede, položí jí dítě v náruč, opakuje přitom táž slova, jimiž ona bratra novorozeného péči jeho tehdáš svěřila. Co pak tuto brouče za všecko může? Jen pohan by se mu za tom zatomstil. Ještě ničím se neprovinilo. Bůh nad ním jako nad námi. Opět se strhl povyk po celém koňském trhu. Stázička od beránka se privrátila s děťátkem. Rostomilou to holčičkou, již říkají Františka. Petříček ji nalezl ráno na Prahu svém, právě když vymetal stánek. Vrátila se sama, všecka pomatená a poblázněná. Františka probodl nějaký velký pán, jemuž stázička se zalíbila, když před ním zpívala. Matka si do stánku sama pro ceru nešťastnou přišla a vše jí odpustila. Ale stázička nevěděla ni o matčině odpuštění, niže pod její střechou odpočívá ve své někdejší posteli vystlané jako věž prachovými peřinami. Do níž vždy zapadávala jako do vln mořských. Paní odberánka, přišetši si pro ní do Petříčkova stánku, nalezla ji tam bezvědomí a musela ji dát odtamtud odnést. Povolala k ní i hned několik lékařů, ale všichni krčili rameny. Měla Stázička při zapálení mozku po přestálém utrpení, které se jevilo tak nebezpečným, že nebylo téměř žádné naděje na uzdravení. Uhodli to. Stázička, zápasivši celý týden se smrtí, konečně jí podlehla. V hrozných záchvatech horečnatých popisovala s děsnou pravdivostí všechny podrobnosti onoho výstupu, který stál život milence jejího. Popisovala i jiné výjevy kočujícího jejich života. Zmiňovala se o hladu a mrazu, jež společně s Františkem snášeli, jakož i o triumfech, které slavívali před znalci, u nichž bývali častování a hejčkání. Často jim nabízeno postavení výnosné, jež však vždy zamítli ze strachu, aby nebyli vyšpehováni, udáni, a k návratu do vlasti k příbuzným rozněvaným donucení. Dostalo se Petříčkovi opět dostatečné příležitosti rozumovati při blouznění jejím. Zdali láska jen bajkou, výmyslem to hlav rozumu nedospělého, či silou nad jiné mocnější. Poslední den, asi hodinu před smrtí, právě když jí páter Jozef udílel poslední pomázání, přišla stázička zcela znenadání k sobě. Mladost její v ní ještě jednou v plné bujnosti zakypěla, než se vzdala smrti. Vyjasněnýma očima se rozhlížela, poznavši sednici, kdež se mládí její tak jednotvárně ploužilo ve stínu černých kachlových kamen. A u nich svoje sedátko. Ach, dosud byla za nimi v koutku narovnána taková hranička dříví, jako když František v neděli po večeři tam se stiskával, k ní pošilhává je. Dosud stály na pavlači v zelených hrncích její rozmaríny, z nichží matka přeci jen žádný věnec neuvila. Dosud poskakovali mezi nimi na zábradlí vrabci, tak zvědavě do okna pokukujíce, jako když tam zpívávala při zvucích františkových houslí, co leželo mezi těmi dny a dnešními. Slzy skalily její zrak, sklesla naspět na lůžko. Chtěl páter Jozef použiti okamžiku toho, aby učinila pokání, a podávaje umírající svíčku do ruky, tázal se jí. Přiznej se ve jménu Boha a svaté Matky Kristovi, že lituješ své hanby, uznávajíc, že tě stihl spravedlivý trest za provinění tvoje. Sebravší poslední síly svoje, stázička se ještě jednou styčila, svíčku daleko od sebe odhodivši. Nelituji ničehož, zvolala hlasem silným a pevným, až to všecky přítomné do hlubin duše promrazilo. Nikdo nebyl tak spokojen na výsluní štěstí, jako jsme byli my ve své bídě. Nikdo na vrcholu slávy tak cnostný, jako jsme byli my ve své hanbě. Láska naše všemu se smála, vše překonala, co celý svět vedle ní. Dnes zrovna tak jako tehdáž bychom uprchli před vámi, kdybyste nás nutit chtěli do toho, co vám se líbí. Ale proti srdci našemu jest. Vy proste, abychom vám odpustili. Nám nemáte co odpustit. Ne při vás. Při nás stojí pravda a právo boží. Zapomněla paní maminka i Petříček znenáhla na všecky přestálé strasti nad malou Františkou. Byloť to dítě v každém ohledu k pomilování, které se takovým způsobem chovalo k babičce i k jako by jim chtělo vše láskou a mravností svou nahraditi, čím je rodiče jeho zarmoutili. Černého Petříčka zvláště si oblíbilo, obmeškávajíc se nejraději u něho ve stánku. On pro neč svou omládl, okřál, znova oživl a se rozveselil. Otevírá je pro ní všechny poklady vzácné své zkušenosti a znalosti lidské, když dosáhla věku, kdy z nich čerpat mohla. On sám řídil její vychování a bděl nad ní, aby se při ní paní maminka týž chyb nedopustila, jako při nešťastné své dceři. Přemýtaj, o stázičce, teď však nikdy již pohrdlivě hlavou nehodil. Mumla je jako dříve. Co pak ta? Vynutila mu bezděčně úctu a obdiv, hájíc až do poslední chvíle přeze všecko hoře zažité práva srdce svého i milencova. Již nepohlížel tak urážlivě na ženštiny, co seznal sílu jejího citu a utvořil si o lásce jejich poněkud jiný obraz. V němž nezaujímal čepec a mužíček jako výlupek místa nejpřednějšího. Především se ale smířil s řízením lidských osudů a uznával opět v bohu mistra nedostižného. Dopustil vše, co se dělo, patrně jen proto, aby se dostal beránek do rukou moudřejších, než on si toho ve své krátkozrakosti žádal. Mělť připadnout ne synu regentčinu, nýbrž Františce. Místo bratra kanovníka měl teď neť, nastávající domácí paní v Praze, Přestal Petříček znenáhla reptat a se mrzet, že se mu onen plán neuskutečnil. Dosti uspokojen a lahoděn obratem věcí. Františka se velmi záhy provdala za mladého nadějného lékaře. S nímž tak se milovala, jako se někdy milovali nebozí její rodiče. Dočkala se paní maminka velmi šťastného stáří v kruhu pravnoučat. Černý Petříček zůstal ve své budce, nebyl k pohnutí, aby se také k beránku stěhoval a knoflíkům dal konečně výhost. Srostl s nimi a se stánkem takřka v bytost jedinou. Rozkaz, aby stánky přesídlili k svatému Havlu a myšlenka, že má na stará léta buď zvykat jinému okolí, nepstánek opustit, tak velice ho dojala, že druhé ráno na to, co ho úřední o tom návěstí došlo, byl nalezen ve stánku svém mrtev.